Takže zdravím teda dneska u dnešního pozdního streamu, než obvykle. Je to jenom z toho důvodu, že jsem teď hrál s kamarádama a nechtěl jsem zapínat stream jenom z určitých důvodů, který nebudu dál specifikovat. A prozatím zapínám to teďkon takhle díl, teda na dnešek je plán takovej, že se bude hrát jenom čistě Zaklínač a stream bude asi tak zhruba 5-6 hodin. Říkám to tady i takhle to představení do záznamu, tak kdokoliv se na to bude dívat. Doufám, že se pobaví, že vás to bude bavit. Dobrá. Já si myslím, že už rovnou můžu změnit hru. Nebo změnit kategorii. A šoupnout to tam. Ještě musím jenom zkontrolovat, že teď jde zase nastavit kvalita. Dobrý. Tak. Říkám, jestli nejsem nasvícený málo, tyjo, zase. Necháme to takhle. Bude asi lepší. Kurně, já jsem si zase chmátnul do těch brejlí. Chovat spíš, tyjo. Teďkom pro ty, co se tady ještě třeba teďko nějak chvíli neobjevili nebo neviděli poslední záznam ze streamu, tak teďkom to bylo daný, teďkom poslední době, když jsem hrál teda toho Zaklínače, tak jsem dodělal pomalu všechno vedlejší, co se dalo. O, skoro všechno vedlejší snad, myslím. Možná všechno, teď se nejsem jistý, moment. Co podíváme rychle. Jo, takže už mi zbyla jenom hlavní dělová linka. Takže dost pravděpodobně to vidím teďko na 1-2 streamy, než dohraju vlastně toho třetího Zaklínače. A pak se rozmyslím, jak to bude. Původně jsem sliboval právě, že bychom dali potom Zaklínači Detroit Became Human, ale to právě, že zřejmě budu muset chvíli počkat kvůli tomu, že jsem si spíš vzpomněl, nebo jsem se říkal, že když už se bude hrát taková spíš záležitost, která spíš připomíná film, tak jsem si říkal, že bych si spíš zahrál, nebo že bych odehrál celý Walking Dead od Telltale. A potom bych dal až ten Detroit Became Human. Uvidíme, co se stihne dneska, ale no. Ahoj, Lucko. Damn it. Locked. No way I got the place wrong.
is it. Gotta be another way in around here. Si říkám, tady bude zase strašně moc toho vidět. Ale kurňa. Může je zničit jenom mečem. To vlastně nikdy nevyzkoušel, ale bohužel to nejde. Fuk. Vydrž. Dobrý. Ale ujde to, jenom jsem dneska začal trošku díl, no. Kvůli tomu, že jsem hrál s kamarádama, ale na to jsem nechtěl zapínat stream. Jak jsi si jenom mohla tady trošku všimnout, tak tady je takový zvláštní hashtag. Že je to kvůli tomu, že jsem se teď pár dní zpátky... Že jsem se pár dní zpátky, jelikož jsem si všiml, že začala zase tvář Twitche, tak jsem si řekl, že proč to nevyzkoušet, tak jsem se do toho přihlásil. A v pravidlech je, že tam musím mít právě ten hashtag na streamu. Odpočívá si Ramon z Gihornu. Na mém hrobě najdete podobiznu muže, který kdysi žil své srdce, duši i tělo jsem položil na oltář rytířství a jako rytíř chci být vzpomínán. Znakem dvornosti je tasný meč. A právě tento znak nade mnou spočívá. Meč, který bránil mou čest, mé přátele i mé srdce. Meč, který mi byl bližší než rodný bratr. Meč, který nikdy nebyl poskvrněn krví nevinného. Jež na tomto kameni přetrvává na věky. Jo. Já jsem tam dal právě, já jsem se teda do toho přihlásil s tím, že jsem se tam vlastně dal vědět jako nějaký, že jsem tam dal nějaký video k tomu, že ani jakoby upřímně nevěřím, že by jsem se dostal ani do finále, jo. Kvůli tomu, že streamuju krátkou dobu, mám nízkou sledovanost, ale případně, kdybych si někde od někoho viděl nějakou kritiku na moje streamy a tohle, tak jako já to přijmu jenom dobře. Unmolested, especially by unwanted guests, that's my preferred state. Besides, I knew you'd find a way to get in. True enough. Need to find your friend. I'm hoping you'll agree to help. Po případě si mě možná všimne víc lidí, co já vím. Yet what you want or even need must matter little. What matters is what Detlef wants. If he does not wish to be found, you will not find him. Ever. End of story. Come on. Gotta be some way. Vampires can evade detection by the senses, and no divination magic works on us. Even the most precise megascope would be useless. And this? Could this help? Wherever did you get that? Off one of the beast's victims, found by a bend in the river. Body was chopped in pieces. 3 of those pieces were hands. Hand with the ring seemed the odd one out. Bruxa had taken an interest in it. It's Detlef's hand, without a doubt. It will do splendidly.
The hand. What do you plan to do with it? You've heard of Kovinaris' theory of tissue memory retention. Rings a distant bell. Read about it in Alchemia Oblitera. There's a copy at Kermorin, tattered, nearly disintegrated. But if memory serves, Kovinaris never managed to prove it worked. He did prove it, just never managed to publish his findings. He and I corresponded, you see, after we became friends. Thus, I know he completed his research and performed the first tests. Uvidí se, no, ale Lucko, jak se to vyvarbí. So, without delving into details, it is possible to use any piece of tissue to reconstruct what a whole body experienced. How's it work? We need any special equipment? We must brew a decoction which Kovinaris gave a rather poetic name, resonance. Once imbibed, it sends one into a trance similar to that induced by narcotics. This triggers visions of events linked to strong emotions experienced by the tissue's owner. Picture it as dreaming a fragment of someone's life. Any chance we might see what Dettlaff was doing just before he lost his hand? Indeed. Though I also hope resonance will reveal the location of Dettlaff's hideout. Ring's pretty intriguing. Made of no metal I've ever seen. And the ornamentation. It comes from our home, where we lived before the conjunction of spheres. It's actually mine. I received it from a dear old friend. You might call him a humanist. He saw us vampires as guests here, guests who owe their hosts, meaning you humans and the elder races, respect. Respect? Meaning not to treat us like cattle to be slaughtered for food? Precisely. And the reason why I in turn gave it to Dettlaff. To remind him of the ideals my old friend championed. Can't you just summon Dettlaff? You're both hired vampires, there's gotta be a way. If I'm to be entirely candid, there is indeed one. But believe me, we will be better off never availing ourselves of it. It is a last resort. Absolutely. Last resort? The hell? Why? There is a being who can summon Dettlaff. Possesses the authority, even the power, to force him to appear in a given place. But the very act of contacting this being, well, it's akin to walking a slack line extended over a chasm filled with molten lava. An exercise as perilous to me as it would be to you. A risk I'm unwilling to take. I beg you, let's do it my way. It will be both quicker and easier. Kovinaris spent half his life proving his theory. Wild guess. Making a dose of resonance won't be easy. You guessed correctly. In addition to Dettlaff's tissue, we shall need a powerful occipital lobe stimulant. Effectively a poison. To make Divinity to mi nic neříká. Well, got a few ingredients to choose from. Unfortunately, all are pretty rare. There's Mamoon glands, but closest ones I know of are in Vizima. A spotted white saliva would also serve, but they were cold to extinction over a century ago. Could go with a kobold's eyes, but the creatures are sentient. Rather not gouge one's eyes out. Given that we lack the time to sleuth this out ourselves, permit me to summon some help. Vichti. Už 100 let vyhynulý, ano. Proto už jsem na 2 narazil. I smell bullshit here. What was that? A raven? Rather a common sight at this latitude. Very intelligent fowl. I asked him to look for the creatures you mentioned. Him and his brethren. Perhaps they'll find one in the area, and I would hazard that a flock of ravens will spy any said creature faster than a solitary witcher would. With all due respect to your skills, my friend. It will take them some time nonetheless, so perhaps you'd care for a snifter of mandrake. Rarely say no to a snifter. Sadly, this is but a weak infusion rather than a proper distillate. Even better. I remember your mandrake hooch.
Made people say things they'd have rather kept to themselves. Now, what could Geralt of Rivia prefer to keep to himself? Everyone's got some secret. I agree wholeheartedly. I also believe it wise at times to share one's secrets, unburden oneself to those one can trust. This your sophisticated way of asking me if I trust you? I prefer almost always to ask indirectly. It seems a test of intelligence, one you just passed. Maybe you should go first. Reveal one of your secrets. After all, you vampires lead very interesting lives. Anything in particular interest you? Curious what you did after you were reborn. As I'm sure you can surmise, at first I was thoroughly absorbed with recovering. As it is, I've still not recovered completely. Yet I was so weak the first year that I could not stand nor move on my own. Detlef bore my weakness bravely, showed great patience. If not for him, I wouldn't be here, and I'd have regenerated far slower. Once I could at last stand unassisted, I set off for Bruges, for my one-time home of Dillingen. There I led the peaceful life of a rural healer and surgeon, enjoying my neighbours' respect and, in fact, constituting the exact opposite of the monstrous vampire the populace imagines. Bruges, you say? Rebirth make you sentimental? Perhaps a dash. But what of you? Where have you been? Ever find your Cyrilla? Back then, yeah. But we parted again soon after. And when the time was ripe, she came back. Defeated the Wild Hunt together. Ooh. Seemed I certainly missed quite a bit while I was absent. True enough. But it's a conversation we'll have another time. Need to know more about you now. Gotta ask you the big question. One everyone wonders about. What happens after death? You wish me to tell you if the human belief in the gods is well founded? Well, that I do not know. We vampires differ exceedingly from you humans. Our matter, that of which we are composed, can exist without form. We require neither a heart, nor a brain, nor air to breathe. But were you dead? As humans understand death, yes. Feel anything? Understand anything? It's rather hard to explain. I felt something very unsettling. Something I cannot even name, for I did no reasoning. Only after rebirth did I begin to understand that what I had felt was cold and unimaginable fear. If not for Detlef, I might have drowned in an eternity of icy terror. Can't have been alive then. Sheesh, experience like that must be vicious. Indeed, it's hard to compare to anything I know. Yet you are aware we don't see death as you do. The way you cling to life, we find it entirely peculiar. You are mortals, ergo it's a foregone conclusion. You will die. It's but a question of time. Thus, I often find myself wondering why you try so very hard. To die at 20 years, 40, even 100, what's the difference? They're all but the blink of an eye. Depends on your point of view. Man who's got 1,000,000 crowns to spend can't possibly understand one who's only got 20. Very true. One's outlook can indeed change much. Got a new life, new body. That give you a new start, blank slate? Starting all anew is a very broad concept. What exactly do you mean? Your blood addiction, say. Wondering if your body's the same, if it still remembers. Maybe if you drank now, you wouldn't get hooked. All addictions are a form of slavery. Re-addiction's not a risk I'm willing to take, just to test a hypothesis about corporeal regeneration and whether propensities carry over. Fair enough. Curiosity, that's all. Sorry. Not to worry, Geralt. Curiosity's a natural reaction under the circumstances, apart from which I've always valued that trait in you. To je zase loupek kůže, ty na takový debilní místě na prstu, jo. To sere. Always fascinated me the way vampires can regenerate. A hand growing back is one thing, but Detlef recreating you out of a wet smear? Something else entirely.
A difficult and laborious process, but one that's possible, as my presence proves. But I've heard you too had quite the adventure. They say you lost your memory. For a bit, but Triss helped me get it back. Actually, pretty damn lucky I only had amnesia. Yes, you humans are rather buggered in those terms. To strip you of life is, well, it's just plain easy. I've always pitied you in that regard. We vampires are much harder nuts to crack. If a member of another race kills one of us, we can be reborn with a living higher vampire's help. However, if one of our own strikes the deadly blow, death is permanent. There can be no rebirth. One of the chief reasons why vampires long ago swore never to fight one another. No i kdybych to ukázal na té webce, jak to nebude vidět. Ale tady zrovna, tady jak je ten přechod mezi kůží, tyjo, a nechten, tak se mi tady loupe kůži, tyjo. A strašně mě to sere vždycky, když si toho dotknu, tyjo. Alright, give you one question. What do you want to know? One question to ask one as fascinating as you, Geralt. Crawl parsimony, I'd say, but I shall do my best to make it count. If you were to die and be reborn as I was, in your new life, would you choose to be a witcher? See, Regis. Doubt I'd know how to be anything else. Ever tried? See, you're determined to get an answer, to find out if I like being a witcher. Just refuse to ask directly, as always. I like being on the path. I like picking up a lead, a trail. I like the tension right before a fight. And nothing gets my adrenaline flowing like battling a beast. Even gotten used to people treating me like a freak, an outcast. Yeah, not something I think about much, but I like being a witcher. Thank you for being honest. Honesty is an attribute of the truly brave, and thus a privilege of the very few. Still no sign of your winged friend. Sure it understood what you wanted? Dead certain. Tyjo, mě svědí oko. Nevím, jak je to možné, ale svědí mě oko. Nebo spíš víčko, no. Sakra, jsem vypnul na chvilku mikrofon. Říkám, že teď, když jsem si tady promnul to oko, tyjo, tak vidím hovno na to pravý oko, jak jsem si jehnul s čočkou. Vzpomněla ty poslesně, co máme, jak je to tmavé a že tam skoro není nic vidět, ale už bych je měla složit, abych je mohla pověsit na zeď. Rysa klepna už je složena a Eskel už taky bude hotov, Regis se pořád odkládám. Ha! No tak až jednou se k tomu uráčíš, bych řekl asi. Appreciate the compliment. Got something for me? You were right. No kobolds or mamoons for miles around. Knew it. Allow me to finish. You see, there's this spotted white. It haunts an abandoned residence in the Caraberta woods. Impossible. My brethren hunted down every last spotted white before I was born. Then it seems you must revise your knowledge of spotted whites. For somehow this one managed to survive your brethren's onslaught. It seems I know this home it haunts. Recall a tale about it. Locals believe the place cursed. Perhaps that's how the white survived entirely unmolested. Jo, teďko no taková otázka, jestli já nejsem vůl a on tam neříkal, že že vichti jsou už vyhynulí, anebo jestli říkal o ty poskvrnitý vichtové, jo. Já to vidím, že se tak zase rozmyslím, ale radši vytáhnu Zoltána nebo jen.
else about this curse? I don't recall much in particular. Really don't attach much importance to such things. It was mentioned to me as an anecdote, no more. Come on, search your memory. Asi jo, ale já jsem to možná blbě přeslech, tyjo, nějak. I believe it had a relation to hunger, or perhaps greed, rapacity. Someone was punished for something. Textbook definition of a curse, pretty much. Sorry, Geralt, I try not to clutter my mind with the details of every far-fetched tale I happen to hear. What are your thoughts? A specimen of a species thought long extinct, and a curse in one place. That a coincidence, or are they related? Ah, professional curiosity. Personally, I've nothing against you delving into this dilemma, but please remember we need the white's saliva. Nothing beyond that. Whites rarely appear in the woods, even less likely to find them in abandoned human homes. They inhabit remote wildernesses, old abandoned cemeteries. What's your point? This might not be a spotted white after all. Your little helper might have made a mistake. I sincerely doubt it. Ravens are devilishly intelligent creatures, and they've highly developed observational skills. What exactly did they observe? The area around the estate. It's covered in spoons. Lžičky! Spare me the skeptical smile. I'm but the bearer of this news. Or perhaps this spotted white is a hoarder. Or the spoons are somehow related to the curse. Let's do this. Start making your decoction while I go get some saliva from that white. Uses it in its brews. Do you imagine the white will simply sell you some? Worst case scenario, I'll bring you its salivary glands. They ought to do as well. For a moment there, I imagined you asking the white to spit into a vial. Quite amusing as a thought, but the salivary glands will do fine indeed. So, see you later. Yes, till later. I shall start by perusing some tomes. Tomes? Thought you were gonna make this decoction. We require one last ingredient. Alas, obtaining it could prove a trifle toilsome. Thus, I hope to identify a suitable alternative. All right. Good luck. And to you, my friend. Bestiáři, si mám přečíst info, jo. Tak. Naši nejlepší obranou proti vichtům skvrnitým je zůstat tiše a v klidu. Úryvek pojednávání o vichtech skvrnitých od Roderika Gilligana. Vichtové skvrnitý jsou podruhem vichtů, které zaklínači dokázali vyhubit. Jsou větší než jejich neskvrnití příbuzní a na své jméno vděčí skvrnám a výronům na kůži. Vichtové skvrnití nejčastěji obývají schátralé hřbitovy a pusté divočiny, ale občas se usadí i v opuštěných lidských sídlech. Jejich největší vášní je výroba odvaru ze svých vlastních výměšků. Když je člověk nechá na pokoji, vykazují malé sklony k násilí. Pokud se však cítí i ohroženi, dokážou být velmi nebezpeční. Při nízkých teplotách často upadají do stavu nečinnosti. Říká se, že zaklínači přišli na zaručený způsob, jak je porazit, který spočívá v opatrném sesívání znamení Irden. Tak to alespoň zaklínači povídají. Ježiš, bargesti zase.
Kurně, já to zase nenastakuju, ten meč. Lžičky! Jo, moment, já jsem si chtěl vlastně zjistit, jestli mám tu trofej. Nejsem cripple, co jí prodal někde, že ne? Ty vole, já jsem ji asi někde prodal. Že já jsem jí prodal, já idiot. Ona nejde prohrát. Děkuju. Teda prodat. Mě jako na chvíli napadlo, že jsem prodal tu trofej z toho Gwentu, tyjo. Já to vždycky prodávám na rychlo všechno, tyjo. None shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall say to you, never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Sounds like a curse, all right. Jo, jenže já občas prodávám to v takové rychlosti, že si ani nevšímám, co prodávám, víš? To je pak ten problém. Somebody's clearly obsessed. Regis mentioned the place might be cursed. Can't be a coincidence. Need to look around. Marlen má nejdražší dceru, nemáš ani ponětí, jakou bolest cítí otec, když musí psát tato slova. Otec, který musí opustit své vlastní dítě. Představa být s otcem a jeho srdce již nikdy nepozná klidu, žel. Vzhledem k tomu, co se stalo, nemám jinou možnost. My a s námi zbytek domácnosti musíme z našeho sídla odejít. To proto, že nám tě vzala na tak ledva a místo tebe nám zanechala bezduchou, ukrvežizněvou stvůru. Půjdeme na sever do Kovíru. A pokud si tento dopis někdy přečteš, což by znamenalo, že se ti navrátila lidská podoba, vyhledej nás tam. Za sebe ti nemohu slíbit jen to, že každý rok vyšlu mu posla, který bude mít za úkol se na tebe podívat a zjistit, jestli žiješ, a pokud ano, v jaké podobě. Víra v to, že jednou opět budeš mou milovanou Marlen, mi dává sílu žít. Možná, že tato kletba nebude trvat věčně. Možná kolem půjde někdo, kdo tě toho břemene dokáže zbavit. S Bohem, tvůj milující otec. Žičky! Lžička! Lžička! Už pár dní mám návaly a motá se mi hlava. Nikdy jsem nic takového nezažila. Pokud to tak půjde dál, budu muset zajít za nějakou bylinkářkou, ačkoliv čarodějnictví a podobné kejkle se mi hnusí. Motanice nepřešly. Bahůř, přidala se k něm bolest tak silná, že kolikrát ani nevidím. Byla jsem za bylinkářkou. Ta odpudivá stará babizna se na mě dívala, jako by spatřila nějakou příšeru. Dala mi nějakou proklatou směs, kterou mám pít 2krát denně, vůbec mi to nepomáhá. Dnes jsem se jako každý den podívala do zrcadla a neměla jsem slov. Většinou se dívám, jestli nemám vrásky nebo váčky pod očima. Ale dnes žádné vrásky sice nemám, ale kéž bych je měla. Na prsou mi vyrašily chlupy. Je to strašlivé. Určitě za to můžou ty zatracené bylinky. Šla jsem za tou bylinkářkou, abych jí dala co proto. Ale její komůrka byla prázdná, určitě věděla, co se mi stane, a vzala do zaječích.
Moje rodina začíná něco tušit, ačkoliv ty chlupy stříhám. Ale oni pokaždé zase vyrostou a čím dál rychleji. Snažila jsem se tu myšlenku zapudit, ale už to nevydržím. Možná na to svědomí nemají ty brinky, ale kletba, kterou na mě seslal jeden starý žebrák, jež jsem kdysi vyhnala. Musím to zjistit, musím ho si najmout někoho, kdo tu brinkářku najde. Nemyslí mi to a píše se mi čím dál hůř. Samota, bez rodiny, jíst, žádná dobrá lžíce. Prázdné lžíce, nic, jíst. Bolí, zrcadlo, lež, ne. Poor girl realized she was changing into a monster, recorded it in her diary. Poignant. Lžičky. Smashed mirror, as if someone couldn't stand to look at themselves. The monster. Journal's author, maybe? No spoon you have shall say to you. Whatever lives here treated that literally. Lžička. For the right spoon. Another spoon. Yep, just as normal as the last one. Lžička. Oh. Key. Sophisticated crafting. Tag bears a description. Lžička. True collector. White's obsessed. Real collector. Thoroughbred. None shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall say to you. Never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Spoon. Pretty ordinary. Tak lehce jsem to procítil. Snažím se to prodat. Skeletons. Doubt they came here willingly. This have anything to do with the curse? None shall sit and dine with you at your table. It'd make sense. Spadající se dopis. Drahý pane Levasier, vím, že si na živobytí již několik let vyděláváš stopováním psanců a zbojníků. Mám pro tebe nezvyklý úkol. Nejspíš si říkáš, proč jsem tě sem vytáhla a proč se nemůžeme setkat osobně. Víš, v mém současném postavení je jakékoliv setkání velmi nebezpečné. Nikoliv snad pro mne, nýbrž pro osobu, se kterou se mám setkat. Ale k věci, jde o to, že mne nestihla kletba, či jak doufám, a proto jsem se obrátila právě na tebe. Vedlejší účinek léku, který mi před časem podala jistá bylinkářka. Potíž spočívá v tom, že záhy poté, co jsem ji navštívila, zmizela beze stopy. Zoufale se snažím dobrat se podstaty své nemoci. A proto jsem si tě najala. Chci, abys našel jistou ženu, která si v těchto končinách vydělávala prodejem bylinek. Až ji najdeš, dostaň z ní tolik poznatků, kolik jen dokážeš. O tom léku, který mi podala. Pokud je mé trápení následkem její zlomyslnosti, pak od ní vyzískej protijed. Nebudeš toho litovat, jsem bohatá a když přijde na odměnu, za tvé služby nebudu nijak skoupá. Pokud by se ukázalo, že tato bylinkářka mé trápení na svědomí nemá, nech jí prosím jít. Protože to bude znamenat, že jsem v zajetí strašlivé kletby, ze které mne mohou vysvobodit pouze bohové a kterou mu musel seslat jistý žebrák, který jednoho večera přišel k mému sídlu. Když jsem hostila pár svých přátel, pokud toho tuláka dokážeš najít, zaplatím ti dvojnásob. Žel z jistého z jeho příznačných rysů, které by tě k němu mohly dovést, si vybavuji jen to, že je prohrával zrcadla. Jsem si vědoma toho, že to není moc, ale je to alespoň něco, což je víc než nic. Vkládám důvěru ve tvé nezměrné schopnosti a přeci přeji ti i hodně štěstí. Marlene de Pras Tamara. Poznámka každý. Tímto se tento předmět odevzdává do dražby za čukry. Ale obchodník se zrcadly, to zní nějak povědomně. Neměli jsme nějaký DLCčko před tímhle?
broken neck, indentation in the skull's lateral surface, smacked in the head with something heavy. Right arm bit right off, teeth all knocked out. Somebody tried to force feed him. Does seem like a white's lair. A bit atypical, but still. Cauldron should be somewhere around here. Ano, Gunter OD. Yep, just as normal as the last one. Cauldron I was looking for. White's not particularly tidy. Table set. White, who lives here, is getting ready for some sort of feast. White that lives here, definitely afflicted by a curse, and it's been trying desperately to lift it. White's obsessed, real collector, thoroughbred. Počkat, do kotle se ještě podívat nechci. Ale lžička! Spoon, pretty ordinary, maybe a little old. Odbludné kletby a jejich popis. Předmluva. Kletby, které změní osobu v odbludného tvora, jsou již od nepaměti jejich původ. Jsou již od nepaměti. Jejich původ je rozličný a účinky rovněž. Obvykle se stává, že mák či čarodějka sešle kletbu a kouzlo její cíl promění. Proměna se však neodehraje vždy i hned. Někdy se prokletá osoba mění pomalu kousek po kousku. Také se stává, že seslat kletbu může i běžný člověk. Někdo, jehož svědomí je čisté a kdo ve svém životě vykonával dobro. Taková osoba může nabít moci a v případě ukřivdění může na pachatele seslat kletbu. Tyto kletby jsou silné a nelze je snadno sejmout, neboť všechno, čím lze odčinit lidské utrpení, je dlouhodobé a bolestivé. Lžička! Lžička! Lžičky! Všude lžičky! Ale lžička. No, tady tohle místo, tady by se konal ten souboj. Kdyby jsem se rozhodl toho Vichta zabít, jenže já nechci. Cauldron's empty, unfortunately. We just need some brew. Afraid he won't get that. No choice but to hide and wait for the saliva glands and their bearer. Need a spot that'll let me observe the cauldron. Ježíš, tohle je jako když si já vařím po domácku čínskou polívku. Taky tam mrdnu všechno, co je po ruce. Je přesně. Tak šup sem trochu tohle, šup sem tam trochu tamtoho. Zamícháme.
To by šlo? Takhle si... O, tančím si u toho většinou jinak. I'm not gonna hurt you. Wanna help? I've seen the words of the curse on the walls. Think I know how to lift it. Tried to bring folk here, convince them to sit at the table with you, right? Well, I'm gonna be your guest now. Your willing guest. Just need a bit for Regis. And now we'll tend to you. Spoons. No, that won't work. You've been looking for a spoon that would feed you, but there's no such spoon. We need to eat without spoons. Expected. Need to see what happened to the white. Won't be hard to find given its stench. A jo, po cestě musí být nějaký bargesti. Jsem cripple. Ještě jednou bargesta, prosím. Ona věc, to taky bude fungovat. Děkuju. I must eat. I'll take you someplace safe. So I took her by the hand and led her here. Seemed the only sensible place for her. You did the right thing, sir. She should recover quickly here.
Don't worry, sir. I shall see to everything. She is safe here and in good hands. She'll soon be back on her feet. Might actually take a while. She hadn't eaten anything in over 100 years when I found her. Horrid. Whatever brought this about? Told me her story on the way here. Her name's Marlena. She was once the very beautiful and proud heiress to the Trastamara estate. One evening, when she was holding a banquet for friends, a beggar came to her gate seeking alms. He had a bowl and a spoon with him. He sat outside her fence and waited. I've heard of the custom. An ancient rite of hospitality that obliges one to give food and drink to such a guest lest he depart hungry. To neglect the custom is to bring great misfortune down upon oneself. Marlena didn't care a whit for the old customs. She drove the man off, saying she'd rather feed the leftovers from her feast to her dogs than to give the beggar anything. The beggar then broke his spoon, cast a curse. She was beautiful, so he said she'd never wish to look at herself in the mirror again. Since she adored feasts, he swore no one would ever wish to sit and dine with her. And as she even refused him the crumbs from her table, he swore she'd never find a spoon in the world that would sate her hunger. A harsh punishment. I imagine lifting the curse was hardly simple. Curses are tricky. They play on irony. Always gotta figure out what the catch is. Marlena had spent decades looking for a way to lift it. Transformed into a wight, she stole spoons and lured folk into her home, trying each time to get them to dine with her. Didn't work. So what did? Someone had to sit down and share a meal with her, of their own free will. They had to eat without using spoons, and make her look at her reflection. That's it? That was all it required? Simplest solutions are sometimes the last that come to mind. Besides, when you're a wight, it's pretty damn hard to find willing human company for a feast. I imagine so. But, most importantly, it is now over. Please, don't worry. She will be in good hands here. Já nebudu kecat, ale prostě ten správce, sice chápu, že to je prostě forma etikety a prostě slušného chování tady v téhle jako společnosti a době, a že on byl přiřazený kněžkou, aby mu dělal správce. Ale já si furt nemůžu přemýšlet nad tím, že být na místě Geralta, tak bych prostě jedna z prvních věcí, co bych mu řekl, tak ať mi nevyká. A ať mi neříká pán a tohle, já bych si to prostě strašně nesnášel a bylo mi to strašně divný a nepříjemný. S tím, když vím, že bych se prostě toho chlapa potkával takhle furt. A já to takhle neberu z toho ohledu, jakože prostě ten správce je pro někoho, kdo je z nějaký vyšší společnosti. Já to beru, jako kdybych byl na místě Geralta, jakože člověk, který se tak zřídka pohybuje někde v takovýhle společnosti a podobně a spíš většinou si s lidma furt vyká nebo mu nadávají. Tak by věřím, že Geraltovi i mně by bylo prostě mnohem příjemnější, kdyby mi normálně jenom tykal. Ale já prostě nevím, vždycky, když slyším toho správce mluvit, tak prostě nad tímhle s tím musím přemýšlet, jo. Ever play Gwent, BB? Funny you should ask, sir. I was quite adept in my younger years, but that was so long ago. I fear I've limited my interest to collecting now. Managed to assemble quite the set of decks. Huh, sounds interesting. Mind showing me what you got? Not at all, sir, but only in action. A round or two, perhaps? May the best man... Do you wish to play against any... Not really. You choose. Ano. Ale stejně věří. Prostě tohle je věc, na kterou prostě musím přemýšlet, jo, vždycky, když on začne mluvit, jo. Prostě ten způsob, jak je mluví a jak se chová, že jo, mně to je prostě strašně nepříjemný a pro mě nepřirozený. Já už vidím, čemu se tady co já tady už plánuju udělat. Toho bude bolet.
Co přesně tohle čekalo? Maybe later. Got something I need to do right now. As you wish, sir. Thanks. Gotta get back to my business now. See you soon. I thank you. So tasty. Oh, so good. So tasty. So good and tasty. Tasty. So wonderful. Thank you. I thank you. So good and tasty. Jo, když už jsem tady, jak bych si tady mohl dát tu trofej jednu. Ta nejdůležitější musí jít sem nahoru. Jo, počkej, když jsem tady, jak bych mohl jít do té postele. A to nějak napadá, nemám... Jestli mě už to nedorostly bylinky vzadu. A tady. Já, už to dorostlo. I've lots to do before it gets dark. Foes yesterday, partners today, and tomorrow, lovebirds tomorrow. Long live Matilda and Master Lee. Teď tak schválně zajímá. Jo, počkat, ještě ten meč bych si tam mohl chyt vystavit, tak už ji nemám equiplou, nevím proč. Jo. Už vím, co jsem to všechno chtěl udělat. Si tam vystavím tu zbroj. Kolik tady mám vlastně ještě stojanů? Já mám těchto jenom 5. Jo. Grautovou zbroj sem hodíme.
Mám ty zmíjí meče vystavený. Jsou ty kočičí. Mám ještě někde volný místo? Tak. To bychom si mohli schovat. To ostří zimy je mi líto prostě prodávat, tady nechám. Co to mám vůbec za meče? Ty stříbrný mě nějak nezajímají upřímně. Jenom z toho důvodu, že ten meč, co mám, se furt vylepšuje. Ale lepší ocelový, jo. Údajně. Lžívec. Asi stejně nechám ten svůj zmí. Si říkám ještě u těch schopností 2, 4, 6, 8. Kolik jich mám? Jenom 2. Tak si jich pár vyrobím. Jenom to chci mít pro jistotu ready. Ty mutageny. Kdybych případně nabral právě že dostatek těch zkušenostních bodů, což se mi určitě nepovede, ale nevadí, stejně to musím udělat. Tak. A kolik jich budu potřebovat? 6. Máme 1, 2, 3. Hodně. 4, 5 a 6. Nádhera. O ostatních těch mutagenů, pokud vím, mám tyho hromadu. Yep. Kolik vlastně mám konci těch dovednostních bodů? Já jsem v těch schopnostech 3. 5. Kurně. Já potřebuji ještě takhle, já budu potřebovat ještě 7 levelů, tyjo, aby jsem to vylepšil dostatečně na to, aby se mi uvolnil další slot, tyjo, pro nějaký skill. Dobrý, přestalo mě svědit pravý víčko, teď mě svědí levý, co je to kurňa dneska? To poletuje z tady, ne. Tady občas poletuje jak ta mlha, tyjo, ten Regis. Think your friend's hand will make for a nice broth? You've clearly honed your sense of humor. But we are not cannibals, Geralt. I took a fragment of tissue from the hand. It will suffice to prepare some resonance. What did you do with the rest? I cremated it, as our codex commands. A raven told me you'd acquired the necessary ingredient. Pretty helpful creatures. Call them often. Try not to overdo it. But they can be so useful. As they were now, when I merely needed to be sure I could arrive in time should things go sour. Managed fine alone, but thanks for the thought.
Gonna need much longer to finish brewing resonance? Mentioned a last ingredient, too. What about that? That, I fear, might prove troublesome. You see, to use the concoction to summon the memories of one, the solution must contain the blood of another specimen of the same species. Shouldn't be a problem. I happen to know a higher vampire who should be willing to help. Right, Regis? It's not that simple, I'm afraid. While you were away, I tried my damnedest to identify a replacement, but alas, none such exists. Not sure I understand. Já taky nesmím jít spát brzo, ale nemůžu si pomoct, protože si zhruba od 8. The blood must be in an agitated state. Ráno. So you know, higher vampires can change their corporeal shell. As our flesh changes, so does our... Já taky nesmím jít spát brzo, kvůli tomu, že zítra jdu na noční. I shall need to induce in myself a state of strong psychokinetic arousal. In brief, madness, rabidity. That stands to be very, very dangerous. Dangerous? Why? I mean, you'll still be you, right? True, but I should be highly agitated, in a state of fury. You know better than I that fury cannot be controlled. If you've ever seen an enraged vampire, you know very well that all who find themselves nearby will be in grave danger. How will we handle that? I'd rather not have you lunge at me, claws extended. That makes two of us. But worry not. I've thought it through very thoroughly. Details to follow soon. All right, so what do you want to do? We shall visit Tesha Mudna, an ancient vampire estate. There we will find cages suspended in the air. I will enter one, be confined. You will lure beasts there. Beasts you will then kill. The bloodletting should prove profuse. Abundant enough so that the blood scent will drive me mad. Wild. Tesha Mudna. What's it like? It is a place of torment. A torture chamber. Long ago, shortly after we'd arrived in this world, one among us named Kagmar developed such a taste and lust for human blood that in one night he could imbibe an entire village. This brought trouble on the entire species. Common folk wearied quickly of living in constant fear. They began to hunt us, seek the aid of mages and witches in tracking us down. So what? Not like they could ever hope to kill you. But they were bothersome. Forgive the comparison, but when did you last enjoy mosquito buzzing around your head? In any case, the other vampires decided something had to be done. Kagmar had to be caught and punished. A torture chamber was thus outfitted in the dungeons of Tesha Mudna. Inside it, a cage made entirely of a special alloy of silver, dalvinite, and meteorite steel. Kagmar was captured and locked in the cage. Sat there over 2 centuries, driven to fury time after time, never able to escape. Thus I know the cage will withstand the fury to which we shall drive my humble being. See no reason to dawdle. Tesha Mudna. Take me there. In a moment. Just one last thing. What was that? Blood. Oh, the last favor the Raven did me. I've also taken some Sancurium, a solution that sharpens one's sense of smell. One drop of blood shall smell like a gallon to me now. You crazy? You're a recovering addict. Your outrage warms my heart, Geralt. But you must remain calm. I had no choice. As things stand, the die is cast. High time we set off for Tesha Mudna. My head's spinning already, and you're starting to smell quite tasty. You're starting to scare me. We have arrived. The sacrificial chamber of torture and torment lies underground.
sure you know what you're doing? I can only hope I do. Please, let's go. The longer we delay, the less control I shall have of my faculties. I'd really prefer not to hurt you. You lead. Scurvers must be getting close to their feeding ground. Correct. I told you there'd be danger. Nah. Beyond this wall lies An ancient vampire dungeon. Seen a lot of things in my time. Nothing quite like this, though. I feel honored. A man with such a wealth of experience, yet I'm about to show him something new. Now, to open it. How the hell? It's an ancient form of protection against the guests. The mechanism which releases the latch reacts only to a higher vampire's blood. Tricky mechanisms, a vampire hideout. Fortified, secured. Must have been important to your species once, Toussaint. It shall always be so. During the conjunction, the gatekeeper well into this one opened up Co pak tady this máme? land and no other. This was the first place we saw. Nejdůležitější stránkou chovu lidského dobytku je poskytnout stádu podmínky, které na jednu stranu zajistí jeho přežití, ale na druhou stranu příliš nepřekročí nezbytnou hranici, která je pro toto přežití nutná. Chovatel by měl mít na zřeteli, že lidé jsou tvorové, obdařeni velkou bystrostí či spíše vychytralostí a pudy, díky kterým dokáží ze svého prostředí vytěžit co možná nejvíce. V případě hospodaření to znamená, že lidé se vždy pokusí získat víc, než kolik jim dáváme. Tudíž se doporučuje poskytnout každému z nich místo na spaní, jídlo 2krát denně a neustálý přístup k vodě. Tyto podmínky, které některým mohou připadat nesmírně přepichové, zajistí nejlepší výrobu vysoce jakostního hemoglobinu. Podrobnosti o stravě je v následujících kapitolách. Rovněž nezbytný je i přístup ke vzduchu, bez kterého lidé zemřou do několika minut. A k tomu takový hezký fun fact, co jsem slyšel ještě tak nezas tak dávno. Že věděli jste, že lidi, jak se říká, že průměrně žijí tak třeba až 70-80 let. Ve skutečnosti každý člověk žije jenom někde kolik? Zhruba 5-6 minut? Ale pokaždý, když se nadechneš, ten čas se vyresetuje. Ve výše uvedených podmínkách není třeba si dělat starosti o to, jestli bude lidský dobytek schopen se množit. Pokud mají zajištěné sebemenší živobytí a samci jsou promícháni se samicemi, budou souložit nehledě na to, jestli jsou zajetí nebo ne. Patří se také poznamenat, že jistá myšlenková škola navrhuje věnovat lidskému dobytku větší svobodu a péči, včetně poskytnutí lepší stravy a určité úrovně volnosti. Údajně se tím dosáhne příznivějšího složení krve, díky čemuž má lepší chuť. Ovšem je třeba podotknout, že tento postup chovu je náročnější a vyžaduje ovládnutí citového sepětí, které bude rozebráno v následujících kapitolách. The author observed humans, their behavior over the minute. Přeborník v Stešamutna? To co je? Počkat, co tohle? Celý průraznost zbroje. Tato zbroje je zajímavá.
si pak vystavím. On je takový, ale ještě bych řekl, že zajímavý tady, co se týče tady téhle zbroje z Teša Mutna. Tak tady tenhle tak právě, že bych řekl, že je celkem krásná černá zbroj. Tak oni úplně tu identickou, jenom v jiný barvě, tady je snad v té hře 3krát, jestli se nepletu. Že ona je tady ta černá z Teša Mutna. Potom je, myslím si, nejsem si 100% jistý, že je to úplně ta identická, ale potom je tady zlatá a ta je v tom pohádkovém světě. A pak je tady ještě jedna a ta je červená a to je, když se jde vlastně k tomu upírovi, co je, o kterém se bavil Regis předtím. Jo, já jsem si nepřečetl ten papírek. Tady. Přeborník z Teša Mutna. Jsem ten, který slouží kmeni. Jísa povznesen nad lidmi zříkám se lidské slabosti. Jas povýšen nad lidi stávám se strážcem svého stáda. Jísa naplněn jí silou obracejí jim svůj meč proti nepřátelům kmene. Jsem pán i otrok. Jsem vykonavatel vůle kmene. Přijímám tento meč a tuto zbroji, abych mohl sloužit kmeni. This place. There's evil here. Death hangs in the air. Yes. A great many bees breathe their last here. Cliffs are carved into the rock. Coated with blood used to be. They mean something? They're emblems, symbols of what you would call tribes, dispersed throughout the world after the conjunction. My ancestors placed them here to remind us all where we came from. Seems your kind assembled a peculiar little library. Indeed, though I personally did not lay a hand to it. And this one? Which tribe's this? Garisham. My tribe and Deadlove's. We both remained in this part of the world. What's this symbol mean? It's the symbol of the Tedet. Those who went east beyond the Blue Mountains. Tak jo, teďkon to čtení. Počkej, kolik mám už částí té zbroje? Ještě mi chybějí rukavice. Pasku už mám. Mě zajímá ale ještě... Počkejte, mám ty brejle na sobě zároveň, nebo se mi to zdá? Ne, nemám. Jo, počkej, já jsem ji nasadil z toho důvodu, že jsem... Kurňa. Nemám ty brýličky. Ne, seriózně, kde jsou ty brýle? Kde jsou ty brýle? Jsem slepej, nebo mě zmizly? Haló? Jo, oni jsou tady v inventáři, aha. No, ono to je jenom na 3 části, jo. Dobře. Já jsem si říkal, jestli to nemá taky nějaký bonus, když mám 6 vlastně částí toho. Lidé chování v kleci oproti volnému výběhu. V nedávných desetiletích se mnozí z nás začali domnívat, že lidskou krev vysoké jakosti lze získat účinnějším způsobem než lovem jedinců, a sice jejich řízeným chovem.
Kromě očividných výhod, které například umožňují mít přehled o tom, co se stádo žere. Teda co stádo žere. Křížit určité jedince za účelem polození potomků s tím nejlepším hemoglobinem. Je zde ještě jedna jasná výhoda oproti chování lidského dobytka. Ta spočívá v tom, že zdomácnělí lidé chovaní v zajetí začnou být oproti lidem chovaným v jejich přirozeném prostředí, to je ve vesnicích a městech, postupem času méně násilní, což jejich chov ulehčuje. Když přijde na chov lidí, je zde několik různých škol, z nichž nejširšího přijetí se v poslední době dočkaly dvě. Jmenovitě chov v klecích a volný chov. Toto pojednání podrobně je popisuje výhody a nevýhody, jakož i správné postupy obého. Na úvod je třeba zmínit základní rozdíly mezi oběma druhy. Chov lidí v klecích, který je velmi dopodrobna popsán v knize Chov lidí, spočívá v umístění několika samčích a samičích jedinců do uzavřeného omezeného místa s neustálým přístupem ke vzduchu, potravě a vodě. Tato podoba chovu se od chovu volného liší v tom, že stádu není umožněno opustit chovnou oblast, takže celý svůj život stráví v zajetí. Volný chov na druhou stranu spočívá v tom, že stádo ponecháno ve svém přirozeném prostředí, případně ve vytvoření prostředí, který věrně napodobuje. To je základní zakládání vesnic, o kterých pojednává kapitola Lidské vesnice, založení a rozšiřování stáda. Posléze je nutné zařídit, aby se stádo stalo myšlenkově i tělesně závislými na svém majiteli. Nejúčinnější postup, která z lidského jedince učiní tvora závislého, spočívá v zajištění jeho bezpečí a trvalého přístupu k vysoce jakostní potravě. Sluší se dodat, že člověk, který svému majiteli věří, necítí strach a nebrání se, když je mu pita krev, což omezuje vyplavování noradrenalinu a kortisolu, jež neblaze ovlivní chuť krve. Navíc se může stát, že volně chovaný člověk může cítit jistou radost pramenící z toho, že mu majitel pije krev. Zde je s největší pravděpodobností třeba hledat souvislost v pohlavním pnutí, což navíc chuť krve zvýrazní. Jako nemůžu říct, že nemáš pravdu. Cells. Who for? Ah, disgraceful. Excruciatingly so, this particular page from our history. I'd rather not summon the demons of the past if it's all right with you. And this one? Which tribe's this? Garrishan. My tribe, and Deadlough's. We both remained in this part of the world. Whose is this cliff? Amaran. They ventured beyond the sea. Tohle už jsme viděli. Má jenom 3 kmeny nebo co? A? Přepis rozhovoru mezi panem Ezhailem, Hildegardem a lidskou bytostí. Ezhail, kdo jsi? Jmenuji se Alex Viscount. Proč se tvá kůže třese? Mám strach, pane. Máš strach? Tomu nerozumím. Ty nevíš, co je to strach, pane? Neovládl jsem váš jazyk, ale některé pojmy mi unikají. Co je strach? Je to pocit, který ničí všechny ostatní pocity. Ovládá tvou mysl i tvé srdce. Co tím myslíš? Měl jsem za to, že
Je to nějaký druh bolesti. Provedl jsem ve své pracovně zkoušky na lidech a zjistil jsem, že matka podrobená patřičným podnětům je schopná zapomenout na své dítě a myslet jen na to, jak se bolesti vyhnout. Takže strach je podobný bolesti? Ne, bolest vládne tělu, ale strach se rodí v srdci. Ach ano, to je velmi zajímavé. Myslím, že budu muset tvé srdce prozkoumat v pracovně. Co tím myslíš prozkoumat? Myslím tím prozkoumat, výjmout ho a podrobit ho řádnému bádání. Ale pane, to by mě zabilo. No vlastně, ale pane, to by mě zabilo! Ano, vaše smrtelnost je velká nevýhoda, ale já váš druh nestvořil. Tudíž nejsem zodpovědný za jeho nesmírnou chatrnost. Rozhovor byl veden v lidské řeči a tak byl i zapsán. Přepis netřeba překládat. Zápisky vězně, jo. Našel jsem útržek svitku, který vypadl z kapsy jedné z těch příšer. Také mám kus uhlí. Býval bych to napsal svou krví, ale už mi skoro žádná nezbývá, je mi zima. Vždy jednou za 3 dny přijdou a otevřou mi žíly. Načež se nemohu hnout. Dlouho už to nevydržím. Z vedlejší klece slyším kvílení vyděšených lidí. Kdybych na to měl sílu, rozbil bych si hlavu o mříže. Doufám, že už to nebude trvat dlouho. Alois ze sousední klece zemřel včera. Vypili ho do sucha. Nejspíš je to naštvalo, protože jsem slyšel, jak se hádají se tím svým podivným jazykem. Dnes ráno přivedli nové lidi, dalo se říct, že dorazila zásoba čerstvé krve. Nemají tušení, proč tu jsou. Mou jedinou útěchou je, že já už to vím a nebudu tak muset žít ve strachu, který jsem cítil, když si pro mě přišli poprvé. Netušil jsem, co chtějí, dokud nevytáhli ty své nablízkané nástroje. Tak krásný kov jsem nikdy předtím neviděl. Má krev se v těch nástrojích leskla. Stříbrně, nachovou barvou. Ale rukavice. Charming place. But what are all those cages for? Mentioned one vampire being kept here. Yes, well, you see, humanitarians is something my ancestors were not. They concluded Kagmar would best be punished if he were tormented with the scent of blood he could not taste. Thus, they also kept humans here. Humans whose blood they slowly let. Kagmar ranted and raged in pain as those humans slowly bled to death. They treated them like livestock, live bait. I'd like to be able to turn back time, deny it, but alas, I can do neither. Feel shame for my brethren. That is all I can do. Don't take it so hard. Nothing you could have done about it. Let's get to work. Well, that was awkward. Fine. I prepared the bait. Please be so kind and place it. Ideally at the tunnel entrances. The scent will spread most effectively then. Place the bait at the tunnel. Nějaký lootík ještě tady i? Monsters will catch its scent more quickly. When I think how these tunnels got here, send shivers. It was the natural order of things. The place reeked of death and it attracted necrophages. Kouřenec tady ty lítá. Co to? A. 3 done. 1 left. Think this'll work? I certainly hope so. The meat stench is so thick I wager it carries a clear to nowhere.
To si to nemohl odpustit, když jsem viděl ten dým tady lítat, jo. Bait set. What now? I shall enter the cage. You must chain me inside. The bars are made of an alloy that will prevent me from transforming into mist. Kinda thought you wouldn't want to. I shall be in great pain. My sole thought being to stop that pain. I cannot know what I will do. We must hurry. The beasts have caught the scent also my head. I started spinning. That the blood? Someone who's never experienced a vampire's bloodlust does not know the true meaning of thirst. Maybe we need a safe word. You know, something you'll say when you can't take it anymore. And what did you do once I uttered it? Don't know. Something. Please. Smell the blood. A jeden stáček. Hear more coming. Hold on, I'll let you out. Druhý stáček. Jenom dva, tak nic, no. Doufal jsem ještě v ten třetí. Ochu, potřeboval bys manikúru. Need to hang on a little longer. Blood'll dry in a few hours. Scent won't bother you. Get you out of here. The concoction. You can't finish it in this state. Tell me how. I'll help you. Any better? Far from ideal. And some time must pass before I fully recover. But yes, a bit better, thank you. Never expected it to be like that. You didn't tell me. We need not discuss it. But we do. Because if I'd known you were going to subject yourself to torture, What would you have done? found Deadloff some other way. I did not wish you to use any other way. Did that occur to you? No, because I thought no being would ever willingly subject itself to that kind of pain. You vampires aren't any different from us in that regard. I told you, the pain is my way of paying my debt. The enormous debt I owe Dettlaff. If I had to do it again, I would in a heartbeat. Resonance, it's ready. Are you certain you followed the formula? The proportions were exact, the brewing time precise. This is important, Geralt. The slightest deviation could cost even a witcher dearly. Relax.
Got some experience brewing potions. Very well. In that case, let's begin. Excuse me. I shall only take a moment. You jumped the queue, sir. But Count, sir, you must understand. I've a meeting. The Count... Sir, you were next. Please, take a seat. This gentleman was here first. Step down or you shall regret it. Ah, fails to realize he was your friend, Count. It was then I ordered him to give up his seat and step off the stand. If only you'd seen his face. We got him good, didn't we, Detlef? And then Mother insisted we buy the mill. Curious, eh? But at least I've a yarn to spin for friends and associates. Forgive me. What? Awake at last. You ride like a squirrel caught in a snare. I'd begun to fear they were death throes, that you'd departed. Sure wasn't pleasant, but it worked. What did you see? Delacroix. His death did not come easy. Seems Detlef had made friends with him, still killed him, and chopped up his corpse. And he was overcome with fury, remorse, cut off the hand that had committed the murder. Interesting. And entirely unlike the Detlef I know. See anything else? Saw a moment. Delacroix did something selfless. Was kind to Detlef. Guess it could have been the start of their friendship. Why the uncertainty? Nothing extraordinary about it. Normal, everyday situation, really. Visions were supposed to issue from strong emotions. Clearly the situation provoked such emotions in Detlef. Keep in mind, he did later murder Delacroix. Killing someone who's grown dear to us, it's bound to elicit strong emotion. Vampires are no different in that regard. Did you see anything else?
was something. Showed up twice in the vision. A boot-black stand. Dettlaff first met Delacroix there. Went back after the murder, actually. Peculiar. Stand was somewhere in the port district. And the boot-black acted as if he knew Dettlaff. That would be even odder. Perhaps we should have a chat with the lad. Though I would expect no breakthroughs. It's our only lead. I'll go talk to him. Coming with. I shall join you later if it's no trouble. I don't yet feel strong enough to venture out. That's fair. Rest up. Be back as soon as I learn anything. Okay. Bude zábava tady s tím malým parchantem. Vyděrač. Bootblacks don't usually work nights. Need to come back during the day. How's a man to live? When the Duquesa laughs, it's You no little laugh. fuck! So how would you explain it? Whether it pours for a week or the sun bakes our pates, we've always mud up to our ankles here. You can't blame me for Beauclair's fickle weather. Fickle weather! I've seen you! You empty your chamber pot in front of our shop each morn, so folks will dirty their boots, go to you to get them cleaned. A far-fetched conspiracy theory, sirs. I'll conspire to welt your bum with my belt. Come here. Leave him alone. Just who the spit are you? All you need to know is, long as I'm here, you're not gonna touch the boy. Is that so? Then we'll come find him once you're gone. Try it, and I'll find you. Is that a threat? Yep. Leave the kid be and piss off. Oh no! No northern sheep diddler insults us! We'll pummel the swine first, then spank the piglet. Get him! Harlot's brute! We'll fill him up teach him yes to help scruff floors and cheeks! Mumsy! My goodness! How I... What's the meaning of this? The brawl? Who started it? I'm investigating the beast, on the Duchess's orders. Ah, yes. We've heard of you. And these men, what are they doing? Nothing really. Had a little misunderstanding. Figured it out, though. Uh-huh, I see. As the Duchess's protege, you may go. But this lot, that's another matter. You'll come with us. Some time in a cell ought to scare the dimwits out of you. Come on. You're very good with your fists, sir. Wouldn't be looking for work, would you? We'd make a fine duo. Yeah? How you imagine that working? Splendidly. That's how. I suggest a partnership, where I see to the boots while you stand guard. And as you're the stronger, come morn you take the chamber pot out and help me make mud. Bit about the mud's true? They were right to want to box your ears. I've got to make a living somehow, so what say you, sir? Partners? Let me think about it. Listen, I'm interested in a certain gentleman. Wait! Money businessman. Before we get to talking, please,
Take a seat. But my boots are clean. In this city, no boots are clean unless they just come off my stamp. A seat, sir, please. So then, who was it you wanted to ask about? One of your patrons. Tall, elegant black frock. Not from around here. An arrival? Indeed. I hear a faint bell ringing. A modest sum might make it sing out loud and clear. How much? Let's say 500 crowns. What? Gotta be kidding me. What would you even do? Vyděrač malej, ty. Expand my venture. I'm sure you can imagine. Have a proper stand with a big sign. I want a new box too. New polishes, new brushes. And if I've enough coin left, I'll buy a share in a launderer's. Get wastewater for free. Got it all planned out. I should think so. Capital is all I require. All right. Let's see if we can't figure something out. Je parchant malej, ty. It's... Ty vyděrači malej. Ah, see? I knew we'd clinch it. Fine. Guess I can agree to that. 1,000 thanks. I shan't forget it. Now to the matter at hand. I know the fellow you seek, though I don't know his name. A steady patron, gets his boots cleaned every few days. He's very good to me. Always pays me a premium. Know where I might find him? No, but you could wait here. Perhaps he'll stop by. Don't have the time for that. Sure you don't know where to find him? Or maybe notice which direction he came from? When I clean boots, sir, I do not look up to see where folk come from. I clean. It seems you're having a rough go of it. Oh, you're here. Feeling better? I am, thank you. The local necropolis. The air does wonders for me. Now, if I might intercede, I dare say I've the right question to ask. Young man, you see this vial? One drop added to your boot polish will help you wipe even the most encrusted boot clean as the dome of St. Lebioda's Cathedral. With it, you will serve 3 times as many patrons at a fraction of the effort, and piles more coin. I'm prepared to give you this vial if you tell me where the man we seek lives. But you won't hurt him, will you? The gentleman's art, true, but he's kind. In point of fact, he's a friend. Yet we had a falling out of sorts and would like to straighten matters out. I leave his boots at the door of a house near the port. The door is red, but I do not know if the gentleman lives there. Worth checking. Might happen on a lead. Would you let me scrape the dirt off your kickers before you go? With all due respect, sirs, your boots could stand a cleaning. Thank you. Perhaps later. Handled that kid pretty well. Finding the right approach. That's the trick to dealing with children. Yeah, saw that. Meaning the right thing to bribe them with. Red door. One the bootblack mentioned. Won't budge. Gotta break it down. You might just as well stand out in the street, pound on a drum and holler, "Detlef, I'm coming for you." A bit more finesse, I implore you. Let's hear your idea. Give me a moment. Nice. Ever consider becoming a burglar? Skill like that'd come in awful handy.
I considered it briefly, but ultimately concluded it would be terribly dull. Come. Přemýšlel, ale bylo by to nuda. Sense him. No, he's not here, but he was here recently. His scent is still strong. Let's look around. Příkaz k vystěhování. Vzhledem k neplacení nájmu za pozemek sloužící k účelům provozování podniku nařizuje úřední soud v Buckner nájemníku Ulrikovi de Semp vystěhovat se do 7 dnů. Neuposlechnutí tohoto příkazu k vystěhování bude mít za následek uvržení dlužníka do vazby. Délka trestu bude záviset na rozhodnutí soudu dlužníků. Správce Viktor Lamia. Old toy. No use to anyone. Shame. Must have brought someone joy sometime. I find these puppets rather disturbing. Milý pane majiteli obchodu, už dlouho prosím rodiče, aby mi koupili hračku. Mamka vždy brečí a říká, že nemají peníze. Taťka se naštve vždycky, když se zeptám, kdy začne konečně nějaké peníze vydělávat. A jednou mě málem uhodil. Moji kamarádi mají krásné hračky. Laura má medvídka a Míša má panenku se zlatými vlasy, které se dají česat skutečným hřebenem. Mám strach, že já nikdy žádnou hračku nedostanu a proto vám píšu. Pane majiteli obchodu, chtěla jsem vám tenhle dopis napsat už dávno, ale to jsem ještě neuměla psát. Teď už to umím. Jestli máte nějakou hezkou hračku, kterou ostatní děti ji nechtějí, já se o ně postarám. Bude u mě šťastná. Nesmějte se mi prosím, vím, že jsem malá, ale také vím, že hračky doopravdy vždycky nežijí. Žijí jen v našich představách. No a co? Já bych ji měla hrozitánsky moc ráda. Iza. Bo Aiza, tyjo, ježiš, já nevím, jak se to čte. Já moment, já jsem se chtěl na něco jenom ještě rychlosti podívat. Tak asi nic. Dobrý, tohle necháme bejt. Ježiš, já radši musím zkontrolovat jako vždycky. Dobrý. Že jenom já tady vždycky tyjo na stream mám vyplý náhled na stream, tyjo, a občas nevím, jestli se mi tam tyjo ta hra nedala pryč, tyjo, z toho. Ze scény. To mi pak ještě by bylo vtipný, kdybych tady tyjo streamoval třeba hodinu s černým obrazem, tyjo. Jak už se tady párkrát stalo, že mě nikdo neupozornil, že tam byla třeba špatná scéna, no. To bylo jako i ty dny Luckou, když tady třeba nebyla, že jo. Já jsem tam zapnul špatnou scénu a nevěděl jsem o tom a nebyl tady nikdo, kdo by mě na to upozornil. Attic, let's go. So this is his nest.
Need to look around. Detlef van der Eretain, you do not know us, but we know you to be a vampire. We know also of your weakness for the wench they call Renowed. Now you know this. Tam, co se naposledy stalo, bylo, že jsem zapomněl, že jsem vypnul na chvíli zvuk, no. Zapomněl jsem ho zase zapnout, no. You must complete the killing in 3 days. Fail, and the next letter you receive will contain a memento of your failure. Your beloved's finger. There you have it. Proof positive Detlef killed not of his own accord. A blackmailer sunk his claws into him. No, že aspoň něčemu seš, tak já jsem rád, že tady seš takhle a že ti to baví, ty moje streamy. Já už jsem jakoby teďko nějakou chvíli uvažuju nad tím, že bych ti tady klidně dal i moda právě. Kvůli tomu, že ty seš tady pomalu skoro na každém streamu. A říkám si jako, že nějakýho toho moda by to tady asi chtělo, který tady i reálně je prostě nějak častějíc. Jo, že jsi to zkoumal, já jsem to tam pak i připsal právě, že do popisu pod ten stream, ale že jsem tam právě zapomněl, že jsem tam vypnul audio a nebo zvuk ze hry a zapomněl jsem ho zase zapnout, no. Any idea what it could be? Detlef have any enemies? Indeed. Detlef gains foes occasionally, but they never live long. One might have managed to evade him. Possible in theory, but I know of none. It would have to be someone devilishly dangerous. As you well know, having faced Detlef yourself, whoever it is someone new. Who's Renowed? His one-time lover. The sole human woman with whom he was very close. Because she accepted him. With her aid and care, he found a place for himself in this hostile world. She began the work that I strive to continue. Ever meet her? Never had the pleasure, alas. She deserted him a time before he came around to save me, though he always claimed she'd gone missing. Take it you have your doubts. I know humans better than he does. Their capacity to be disloyal, dishonest. I also know she took her things. Not something one associates with the kidnapped, or those who disappear against their will. I'll save you the trouble of asking. No, I don't know why she left. I can, however, hazard a guess that Detlef grew angry one day, showed another, more monstrous side. Detlef's anger could frighten anyone off, though most who see it get no chance to flee. Detlef have trouble letting go, accepting that she'd left him? Is that so hard to believe? Do you know no humans who've struggled with just such a thing? And Detlef is so much more emotional than most humans. Not only was she his beloved, his lover, his mate, she was a member of his pack. And one never leaves one's pack voluntarily. Tak snažíš se, tak jako ono to je pochopitelný, že prostě nikdo nemá čas vždycky, že jo, stejně jako já nemám taky prostě furt čas na to, abych streamoval prostě fakt nějak pravidelně. To všechno záleží tak nějak na okolnostech, anebo podle toho, jak dělám. Ale říkám, jak jsem říkal, právě s tím, že ty seš tady dost často a zřejmě tě to i baví tady chodit ke mně takhle vzpokecat a sledovat ten stream, tak právě proto jsem si říkal, že bych ti tady dal i móda, že jo. Tady zrovna žádnýho jakoby takhle já tady pár moderátorů mám, ale ty se tady objevují jenom občas a to je z toho důvodu, že to jsou kamarádi, že jo. Geralt, as you rightly noted, we are vampires, not miracle workers. He searched for months on end before giving up. Clearly Renowed knew him all too well. Enough to cover her tracks, leave no way for him to find her. Even if Renowed did abandon him that time, looks like someone's actually kidnapped her this time. Hard to argue with that, and hard to foresee what he's prepared to do to free her, get her back. He's prepared to kill, that's clear. As would you be for Yennefer. He kills for he cares for her deeply. And that blood, those individuals, they mean nothing to him. Yeah, I get it now. He's out to rescue a female from his pack. Exactly. Right, so someone's blackmailing him. We know that.
Still have no idea who. Need to look around some more. Nice tune. Indeed. I'm not certain why, but it reminds me of home. Our true home from before the conjunction of spheres. Tools were used recently. Detloff unwind by fixing toys between murders. Really now, Geralt, must you? Look, slips of paper, name on each. Count Crespi, Count Dulac, Milton de Peyrac-Peyrin, Count Delacroix. Detloff's victims, one and all. But that's not his hand. Must have come from whoever wrote the letter. All of it written using the same ink. See the color? Ink was dyed with cinnabarite. Rare mineral, pretty much found only in Nazaire, but I fear it means very little. Anyone could have imported such ink. Fair enough. Still worth remembering. Look, this slip is stained. With wine. Not much to go on either, especially not in Beauclair. Perhaps. Yet perhaps also worth remembering. Blackmailer. Kinda curious who it could be. Why is that? Regis. Somebody kidnapped a vampire's lover. Bold to begin with. Now they're forcing the vampire to kill. A vampire you yourself insisted no murderer. Blackmailer's skilled. Someone special. Astute. Now that I think of it, I'm beginning to wonder if... It's not one of your kind? Another vampire? Precisely. The plot thickens. Just a hypothesis. Wouldn't set my heart on it till we know more. Right you are. Let's sum up what we know. Seems Detloff's being blackmailed. Someone's been feeding him his victims' names. All noted down using one and the same Nazaire ink, and not in his handwriting. Not much. But enough to ascertain Detloff's innocence, clearly. Actually, it is. Detloff's being manipulated. Some lunatics turned him into a tool, making him kill. So it would seem. But this illuminates a path of action for us. We must find Renowed, render the blackmail senseless. The lunatic or ticks will thus lose hold on Detloff. That's one idea. Could be worth a shot. But what about Detloff? He gonna go on killing while I'm out searching for his lover? He will not. I shall convince him to stay his hand. Assure him you're a friend seeking to help. I'll await him here. He's sure to return sooner or later. Think he'll listen? He will. Ought to wait with you, maybe. No, he'll sense you from a mile off. Simply fail to appear. I'd better stay alone. You must trust me on this. Fine. Need to report to the Duchess first. So be it. We'll await you here. Detloff and I both. A moment ještě, mě to tady zajímá ještě to jen malinko prozkoumat tady. Jsem tady nevynechal třeba nějaký pap... Geralt? Yeah, I suppose not. Tak jo, pokecáme ještě. How do you and Detloff meet? Já u toho odpočívám. Příjemně si práci a někdy čistím hlavu. Je to fajn. To jsem rád, ale že to je jako pro tebe aspoň příjemná zkuš. Něco příjemného ten můj stream, no. I abused blood. Among vampiric youth, I was, all false modesty aside, rather popular. I ran with the plasma crowd. I made a great many acquaintances, one of whom was Detloff. But our paths soon diverged. You see, our band had an appetite for chasing youthful capers, blood-guzzling contests, that sort of thing. Let's turn into bats and terrify the ladies. Detloff thought it all foolish. He was right, of course. Though I only came to understand this later. Sorry, just can't imagine you as a young vampire rabble-rouser, renegade, punk. You know of our exceedingly long lifespans.
They allow us plenty of time to change. I, for one, thank the gods for that. Just wondering, what if Detloff doesn't show? He'll show. Tell me, how's this work? When I need a short answer, concise, quick, you're likely to give me a scholarly lecture. But when I could use some details, elaboration, all I get is a few grunts. What's that about? Allow me to explain. When speaking of facts, tangible matters, I do indeed strive to express myself precisely and at length. However, when our discussions center on affairs of the intuition or things vampiric, my utterances are indeed towards the taciturn. For even the longest discourse would not allow me to explain to my interlocutor any issue of this purview satisfactorily. Therefore, I repeat, Detloff will show, sooner or later. Tak jo. Take care, Reed. No, tady teda už nic není. Tady jsem měl jenom najít ty dvě věci, co se týkaly toho příběhu. Bo teda, ty dvě věci, co jsem najít měl. My brother is I've sweat dripping down my bum furrow. Your Grace. Palace is secure. Geralt of Rivia, Master Witcher. I was not mistaken. You arrived and trouble followed soon after. Step aside. Got a matter for the Duchess. At last, Witcher. We've been on tenterhooks. Did you catch Milton's killer? Case is more serious than we thought. The beast? I couldn't kill it. Didn't manage. We sent you after a monster, and you returned with nothing? We are very disappointed. Situation's not quite that simple. Beast's a powerful vampire. Ha! Is this a problem? Is it too much for a witcher? A monster slayer? But everyone knows how to end a vampire. Draw him by trick into sunlight. Or arm yourself with ample garlic and drive a stake through its heart. Garlic's useless against vampires. Sun and stakes don't hurt him either. Those methods, pure invention. Only work in legends and fables. And buckthorn? When I was a child, Grandmama Ademarta always claimed buckthorn drives off vampires. Silver sword's your best option for keeping them at bay. But it won't get the job done, because only a higher vampire can truly kill another of its kind. Excuses. Ha! Your Grace, I shall assemble a battue. Bring the matter to its end at once. The Witcher need but tell us where to find this monster. Go ahead. Send them to their death. Certain death. To a lone Witcher, perhaps. To 40 of my men-at-arms, but another skirmish. 40, 50, 100, doesn't matter. Won't make any difference against him. You have not seen my guards' men in action. Can they fight fog? Hit a target that moves faster than the wind? How? What creature can do such things? Creatures like this one. Higher vampires, we call them. Each one's a little different. Unique or exceptional, you might say. Some transform into giant bats. Others communicate with animals, command them. Yet all are still brainless beasts. Dead wrong. Thinking of lesser vampires. Alps, Ekamaras, Catacans, for instance. They're ruled by instinct, sure. Attack anything that smells of blood. Higher vampires? They think. They employ reason. Monsters driven by reason. A curious contention. What then do you intend to do?
It's way beyond being some monster. This is a powerful being that's walked the world for centuries. Yeah, impossible. If so great is their power, why have they not killed or enslaved us all? Don't usually meddle in our matters. Mostly stay out of our way because they don't care about humans one way or the other. And they do not fear we shall wipe them out one day. They'd probably be pretty amused if you asked them that. They're well aware of their strength. Then what can we do? Do you have a plan? Try to talk to him. That's our best bet. I cannot believe this. Her Grace summons a witcher to kill a monster. Instead, he wishes to chat with it. Know what I'm doing. His lover was kidnapped. He's being blackmailed. Blackmailed? Be so kind as to explain how a vampire might be blackmailed. Higher vampires? They're like us, motivated by emotions, not instinct. Not only are they intelligent to an extreme, they're emotionally rich, capable of feeling many things, even love. This one fell in love with a woman, a human, and he'll do anything to keep her from harm. You do not, I trust, suggest we let Milton's killer go free. Or wait until it murders again. We must render it harmless as quickly as possible. Which is why that's my aim now, to prevent further attacks. Vampires only half the problem. Blackmailers at fault chiefly. Kidnapped the woman to control the vampire. And what do you propose to do? I'll find the blackmailer, free the vampire's lover. You were to destroy him, not help him. No one else should die. That's most important. Soon as the woman's safe, he'll have no more reason to kill. I admit to being swayed, Witcher. You may be right. Do you know anything about the blackmailer? Got one lead. A few scraps of paper. Blackmailer wrote the names of the vampire's victims on them. One of them stained. A drop of wine, looks like. So damn little to go on. You've no idea how wrong you are, my dear. Send for the ducal sommelier. Hop, hop! Sommelier? In Tucson, wine is sacred. Here there is no such thing as a drop of wine, or stains therefrom. They are stains from a drop of Estest, Ervelus, Fiorano. Your Grace wished to see me? Witcher, show him the paper scrap. Benoit, can you determine which wine made this stain? No. The west bank of the Saar too. That's rather obvious. Jak to čeká? Aged in barrels of Beauclair oak. Hue, deep burgundy. Clarity. No. It's simple. Saint-Réal, the 1269 vintage. That's impossible. The wine is produced at Castel Ravello, especially and exclusively for the ducal table. Perhaps some Saint-Réal was stolen. We must go to the vineyard, see if there's not been an incident. Tady teď jsem za chvilku nečet, teď jsem to tady dál probíral ty dialogy. No zrovna včera jsem měla v práci si zaplýho Vojtu. No a nešlo, musela jsem to vypnout. Ani nevím proč, ale nějak mě ty poznámky a reakce chatu spíš udolávaly. To nevím jenom jak myslíš, jako udolávaly, ale zase je pravda, že jakoby ten Vojtův chat je takový něco trošku jinačího. Já ten chat chápu ty vtipy a podobně, ale není to úplně zrovna pro každýho, no. A nedezývat už jsem to chytla, tak já si nemůžu pomoct prostě. Já to nedělám na schvál. Saint-Réal. Never heard of it. It's highly unlikely you've ever had a chance to partake of it. As I said, it is only ever served to the ducal family. Didn't stop it from ending Dokázal bych to tak nějak lehce vysvětlit, ale tohle vysvětlení by ti moc nepomohlo, no. In matters of wine, Benoit is never mistaken. Že bys asi nechápal ani to vysvětlení, no.
We must ride to Castel Ravello at once. Discover what has happened. Wait. Your Grace wants to go with me? Out of the question. Promiň, já prostě si nemůžu pomoct. I hope you do not suppose we will sit on our ducal hiney and do nothing while our duchy is in grave danger. Your Grace, what you propose is far too dangerous. The Witcher should go alone. It pleases me to see you gentlemen finally agree on something. But I've made my decision. We shall go, accompanied by the best possible escorts. You, Captain, and Geralt. We will travel incognito. We've no wish to give the court any reason to gossip. For the duration of this mission, I release you from your obligation to adhere to court protocol. In short, from now on, I am Anna Henrietta, not your Grace. Yes, Your Grace. Witcher, are you ready? Jsem jen myslel na urputnost některých lidí, kteří nechápou, že se řekne ne. Prostě v práci to nejde, pak mi lítá v hlavě moc věcí. A oni co stream potřebují větší klid. Ale za to nikdo nemůže. Yes, jo. Yeah, ready to go. Excellent. Give me a moment. I must don something more appropriate and concealing. Then we will be off. This vampire. Have you ever faced its sort before? How did it end? Did you kill it? Didn't have to fight him. Hadn't killed him. Já si říkám, že já si nemůžu pomoct, prostě zjímám, no jsem vzhůru dlouho už, no. Know of a man who defeated one, sure, but he didn't manage to kill it. Ultimately, only another vampire can kill a vampire. Do prdele. To tolikrát jako mačkal ten shift, jo, aby sprintoval. Už mě tady vyjela ta debilní funkce těch Windowsů. Panthers have attacked the wagon! We must help! Stay back, Your Grace. We shall see to this. Back, you beast! Begone! Save us! Done. Time to move on. If not for you, we'd have been done for. Thank you. You saved our lives. Hooray! Tell me more about this vineyard, Castel Ravello. It's the best in all Tucson. An old master of the winemaking trade runs it. Fabricio. You trustworthy? He's held his post for years. There's never been a problem. Till now. I wish to know your thoughts, Geralt. The Sonreal stain, how did it wind up on the paper? Is someone from the vineyard blackmailing the vampire? Could be a servant. Could be the steward. Could be the wine was just stolen from the estate. We shall know when we arrive. It's not far now. Shake so bad, I cannot hold my tools. Whoa there, Roach. No uvidím, jak dlouho to ještě vydrží dneska, no. Do 3 do rána bych chtěl aspoň dát ten stream, no. Expect any visitors from the palace? How are affairs at court? Doubtless you've heard of the Beast of Beauclair. Well, we've our hands full. Especially since the rogue last attacked in the palace gardens. I trust Her Illustrious Highness was not harmed?
Kind of you to ask, Master Fabricio. I am well. Your Grace? We were not warned. I shall order the salon prepared at once. That won't be necessary. As you can see, we are not here on an official visit. Naturally. Might I ask then what has brought you to Castel Ravello? This is an inspection. We've got questions. You'll answer them. Oh, and who are you, sir, to speak to me this way? This is Geralt of Rivia, a witcher. He has come to Toussaint on my personal invitation. Which is to say... Which is to say, I expect you to treat him with the utmost respect. Ale já zase chci vydržet co nějakou dobu, ať ten stream není kratoučkej, no. Did you hear that, Witcher? Fabricio will be delighted. Když další bude nejdřív v neděli potom, kvůli tomu, že mám teď 3 dny noční. I am at your service. The Saint-Réal. How many vineyard workers have access to it? One might say only I do. Not like you make the wine all alone. At least a dozen others work here. I see you've little notion how wine is made. Grapes travel a long road before they become Saint-Réal. The workers assist me only to the stage of fermentation. I see to the maceration personally and let no one near the fat. Workers, again, assist me during barreling, but then I seal the aging barrels myself, each and every one. The wine lies in the cellar, gains character. Once this process is complete, it becomes Saint-Réal. And as it happens, only I have the key to the cellar in question. Who hauls the barrels to the palace? We've our own garrison. Já se omlouvám strašně moc za to zývání. We'll not get anywhere asking questions, I see. It's a waste of time. Your Grace, how am I to understand this? Master Fabricio, we have proof someone's gained access to Saint-Réal. Someone who should not have, which means one of two things. Either you lie to our face, or you are an idiot who has had wine stolen from under his nose and not even realized it. In either case, you shall answer for it. But... Silence! And listen. I shall inspect the barrels in person, thus giving you time to reflect. When I return, I expect to hear answers. Já to nedělám na schvál. Where is the Saint-Réal stored? In the main cellar, around the corner. I'll show you. I shall find it. Give me the key to the cellar and wait here. Oh, of course. Pardon. Come, Witcher. We shall wait here, Master Fabricio. What if Fabricio's blackmailing the vampire? Considered that? He has his flaws, but I would never suspect him of such a thing. He's been very loyal. He owes all he has to me. His father frittered away the family fortune. He left his son an encyclopedic knowledge of wine. That is all. Fabricio lived as a beggar until I appointed him steward of Castel Ravello. Only then did he come into his own. Yes, Witcher. So where do we start? Let us see if all the barrels are present. Here's the inventory ledger. Vintner's log. Fermentation completed with no complications. Tapped above sediment line. Here it is. Barreling. Everything lines up at first glance. Neatly and thoroughly documented. Then we must follow our other lead. Benoit said the stain came from the 1269 vintage. Let's find it.
Ervelous. I like it. Quite dry. An excellent wine. Je ještě někde nahoře, pokud se nepletu. Tady ne. Yep. Right here. 1269. What now? Let's see if any barrels are empty. Wanna open them? For now, a knock will suffice. If you hear a hollow thud, we will have found what we seek. Full. This one's full too. This one's full too. Full. This one's full too. Looks like all the barrels are full. Dead end, I'm afraid. Full they are. The question is, are they full of Sonrial? Grab a tap and a hammer. We shall open them one by one and taste. To? Dějiny, jestli mě nezajímá. Ale mohl bych tady počořit. To pak prodá. Barrel taps. Jak byste dalo říct, jen si zobnu? Got the taps. Then get to work. Let's broach those barrels. Ready. Step aside. So, Slightly smoky, strongly tannic, definitely Sonrial. Ten shit by měl být tady, ne, někde. Revolting, bitter plonk. could have gone sour while aging. Impossible. This is not wine. This is contaminated refuse that should never have made it into a barrel. The fact that it did was no accident, I'm sure. Master Fabricio, let's see what he has to say about it. Master Fabricio, I am very disappointed. But, Your Grace, You are a step away from losing your head. Speak the truth and you might yet keep it. I admit it. I sold a barrel of Sorial. I beg you to forgive me. Why did you do it? I couldn't resist. The sum they offered, it was enormous. I gave in. Is what I provide not enough? I wished to buy back my family's estate. For here, nothing is truly mine. I've a roof over my head, ample food to eat, but what is a nobleman without land of his own? I shall tell you everything, if you agree to show me mercy. Who'd you sell the wine to? A few weeks past at the pheasantry, a rich nobleman approached me. He called himself a diplomat, well connected at court. He suggested we embark on an enterprise. Some of his clients had offered dizzying sums for even a drop of Sorial.
He was to serve as intermediary. This man's name? He never revealed it. He was tall, black-haired, and spoke with a foreign lilt. He claimed to hail from Sintra. I've no Sintrin aristocrat at court. Really thought nobody'd find out. I was a fool, very foolish. I beg you, Your Grace, you must forgive me. Wine itself, how'd you hand it over? We met under the cover of darkness in the ruins of Fort Astre. A dozen or so men came to collect. Armed men, the kind that stink of trouble. I had hauled the barrel there. They transferred it to their cart, and we went our separate ways. That's it? That the last you ever saw of them? That is to say, a few days passed. A messenger arrived. He said they wished to buy another barrel and, well, I've prepared it. Have it ready to deliver. That's enough. Know all we need to know. Your Grace, I beg your forgiveness. Get out of my sight. Captain, have your men take Master Fabrizio to the dungeon. He must answer for his crime. High treason the charge. What now, Witcher? We set a trap. Need to catch the wine thieves. Centurion Noble could be our blackmailer. Next, transport. I'll take it to Fort Astra. Damien and his soldiers will cover me. For once, I agree with you. We will do as you say. Let me know when you are ready. See no reason to wait. Let's get going. We will set up now. Position ourselves before you arrive. You take the cart and meet us there. Fine. When the handoff begins, watch for my signal. Relax. Now we wait. Ah, our favorite vintner. It's not him. Ej, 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 ej. Ježiš, já jsem si nevšiml, to je ten hňup se sekerou. Au. Jízle jeden.
trust me, or did we agree you'd wait for my signal? That was the plan, but... Great shot. Good thing you reacted. Can't say how that would have ended otherwise. At your service. It was a good fight. We managed to capture one of the scoundrels. Let's ask him a few questions. Come on. Witcher, a moment. I was wrong about you. Well, had no reason to trust me, and I didn't do much to change that. True. You are not the most endearing of men. At any rate, I see the effort you put forth. And I appreciate it. Let us go to her grace. She awaits nearby. Not at all surprised. Expected she'd want to oversee this personally. The master's eye fattens the calf. You're beginning to understand that, I see. This prisoner of yours, bring him to me. We must ask him some questions. Captain, do the honors. Who sent you? His name is Dog. They say he plowed your mother. Once again, who sent you? Your nun's lover. They call Wait. He doesn't wish to speak. He needn't. I can think of several other ways he can be helpful. I'm certain the Witcher will need bait to lure the beast of Beauclair. What? No a už skutečně, ale spíš mě víc bolí ten pohled na to, když vidím, že ten šíp mu vylejzá vlastně pod lopatkou. Jak to tam bylo v jednu scénu vidět, ale jak mu to prostě ten hrot jakby vylezlej pod lopatkou. To mě bolelo vidět víc, tyjo. Nevím proč. Možná jenom kvůli tomu, že už jsem z filmu a podobně na to zvyklý, že jsem viděl takový jako lehce zapíchlej prostě v rameni šíp. Ale když to vidím, jak to vylejzá v těch zádech. Sure can. Fresh out. In that case, he's all yours. Captain, have your men find me a strong rope. Kind that won't snap when we hang this fellow from a tree. Rope? Live bait. Great for monsters, provided they catch the scent of its blood. But I'll see to that. What? No. Crikey, no! Don't let him! Jau, tyjo, když to vidím. Save your strength. Got a long night ahead of you. No! Don't let him! I'll talk! Barrels. Where were you gonna take them? I don't know. Captain, need that rope after all. I truly don't know. Hornet's the leader, only he ever knew where to go. But he lies over there, dead. That one. The first barrel went to a warehouse at the port. But where this one was bound, I don't know. I speak true. You must believe me. Who hired you? He'll kill me. Ought to be worried about me right now. Who is he? Go on, man. Spit it out. The Centurion. That is what they call him. I've never seen him, but I know he mustered a man for this caper. That's what they said, that we were working for the Centurion. I don't know anything else. I swear it. Take him away. Throw him in the dungeon. He shall await trial there. Captain, we ride to town. Gather your men and seek out the Centurion. Someone else must have seen him, must know of him. Yes, Your Grace. I'll report to the palace as soon as I learn anything. I shan't return to the palace. Our mission has not yet ended. The Witcher and I will await you at the guard post near the port. Let's go to town. It's late.
Relax, he'll come. There's something I'd like to know. How can you be so damned calm? Side effect of my mutations. We Witchers rarely get the jitters. What if something has happened to him? Captain seems like a man who can take care of himself. Perhaps he can, but this Cintrian appears to be no common bandit. He managed to steal ducal wine from under my guardsman's noses. We only learned of it through a fortunate coincidence. And it was he who specified the victims for the vampire. One must be exceptionally confident to blackmail such a monster. Still don't know this Cintrian's behind the kidnapping and blackmail. Might have just handled the theft of the wine. Even if it's so, he then sold the wine to the blackmailers. As I see it, that makes him an accomplice. Need to find the Cintrian, whether or not he's responsible for the murders. Even if none of it's his doing, he could still know our blackmailer's identity. Besides, it's one thing to know who ordered the killings. Other thing entirely, and just as important, is why they... Someone's coming. Captain, why so long? We expected you hours ago. This Cintrian does not work alone. We are fighting an organization, not one man. Bandits attacked us, not a small force either. One of my boys has a broken arm, another a shattered knee, lamed for life. And the word on the street is there's a hefty bounty on your head, Geralt. Used to it. Not the first time I've been hunted. Must you always? Now, the port warehouse where the wine was delivered, we identified it, then learned who had hired it out. This proved to be a beggar, a stand-in. We found him. He admitted all. A man had paid him to sign the lease, a man he met while begging outside the pheasantry. There, fate lent us a hand. A waitress recalled spilling wine on a nobleman who spoke with a Cintrian accent. What did he look like? Her description was not helpful. Handsome, well-dressed, with a beard. No distinguishing marks. This could be anyone. But she remembered his female companion very well, as she recognized her. On the Cintrian's arm was Cecilia Bellant. The singer? I've heard of her. She's said to be gifted, fairy. The same. We went to her home immediately. Cecilia was not there, but we questioned her servants. A chambermaid claimed Cecilia is to meet a Cintrian gentleman tonight. She'd invited him to a reception mounted by the Mandragora. Oh. The Mandragora? What's that? A club, an affiliation of local artists. Painters, sculptors, troubadours and dancers. Never heard of it. They exude mystique, consciously, I think. Behaving like an exclusive cabal. Artistic elites. Every now and again they mount soirees. Only wealthy patrons are invited. All arrive in elaborate masks, then drink and flirt. Gotta nab the Cintrian. Seems we have to go to that get-together. You read my mind, Witcher. I shall gather my men, surround the establishment. Not a mouse will squeeze through. Out of the question. If the Cintrian truly does have men about the city, he will find out and escape once again. Duchess is right. Need to be careful. Best go there, blend in with the crowd. Precisely what we shall do. We, Your Grace. Geralt and I. In that sort of company, the Witcher could use my help. Where's the event gonna be held? The Mandragora always assembles at the same place, a residence in Oatville. It's a very distinguished district. Geralt, you must don appropriate attire. Then meet me in Oatville in Mountebank Alley. Tyjo.
No, je to teď skoro 3 hodiny. A já si říkám, tyjo, že já tady prostě pomalu umírám u toho. Já si říkám, já to uložím a půjdu na chvíli na Warzone. U toho chvíli ještě u toho nějakou dobu ještě vydržím vzůru, aspoň ten stream nebude kratoučkej. Já si poexpím lehce zbraně. Když tak případně tady se může někdo ukázat takhle na nějaký ten pokec. A já to vidím, že to bude tak asi na hoďku max na 2, tyjo, a pak už budu úplně umírat, tyjo, a spíš to už potom ukončím. Ať se vyspím na tu noční a potom naštěstí od té neděle budu mít volno až do středy. Takže to bude určitě čas na to dohodit pak 2 streamy. No, řekněme to takhle, jo. Tady nejde o to, na to, u čeho umírám, tyjo, jakoby i únavou. Tady jde jen prostě čistě o tu únavu. Plus navíc jsem si ty Warzone chtěl stejně dneska ještě na chvíli zapnout. Kvůli tomu, že on je, jak je tam teď ten jeden herní mod, konkrétně je to pojmenovaný Clash, tak se přitom výborně XP zbraně. Takže jsem si to prostě chtěl ještě na chvíli dneska dát. Když budu muset do fachy. Zítra. Jo, jsem zapomněl zmínit ještě takový malý info, jo, jsem dneska ještě obvolával, co? Si padla hubou ostroj málem, jo? Ne, ale teď mi vypadla vyšle. Jo, že jenom takový malý info, jak jsem se tady bavil předtím na jiným streamu. Ohledně toho, že se vlastně teďkon zařizuju u Vodafonu ten nový tarif plus internet. Málem. Tak vlastně teďkon jsem to dneska obvolával, už mám kód vlastně pro telefon a ještě mě chybí, aby nám poslali kód vlastně pro ten internet, aby se to přetáhlo k jinému tomu poskytovateli nebo operátorovi, já nevím, jak se to říká, a to je jedno. A vlastně jsem domluvený na schůzku v pondělí, takže jestli to zašlou vlastně ten kód na ten internet, tak bych už nějak od příštího týdne mohl mít lepší net, což by znamenalo lepší kvalitu obrazu na streamu. Což by bylo moc fajn. Že kdybych měl prostě ten 2x rychlejší net, než mám teď, jo, tak bych to aspoň mohl dát napevno vlastně nastavení toho streamu. Já to mám teď nastavený tak, aby to vlastně se měnil bitrate podle internetu a kvůli tomu je to prostě i to Full HDčko občas lehce mázlí, což mě osobně vadí. Takže teď, jak se zařídí ten nový net, tak to budu moct nastavit líp, no. No, úplně moc šťastný bych takhle, až takhle doslova bych to neřekl, ale byl bych šťastný, ano. Tak jako rychlejší net nikdy neurazí, že jo, ať už pro potřeby vlastně Twitche. Hledám pryč. Ať už pro vlastně potřeby toho streamu, anebo kdybych prostě chtěl něco stahovat a podobně, nebo sledovat na internetu, tak aspoň i v tomhle se to trochu podepíše, že jo. Já si říkám, že bych si tady dal nějakou jinačí snipu. HDR je teďkon dobrý. AX50 myslím si, že byla teďkon je v metě. Já se budu muset ještě rychlosti jenom podívat, jo. Že ono tady nedávno ještě bylo to, jo, AX50.
Bych si mohl trochu vyexpit. Že ono vlastně teďko ještě to není úplně zrovna dlouho. Ale oni vlastně ve Warzonech upravili snipy. A já jakoby jsem dřív moc jsem rád hrál snipu. A oni to upravili tím stylem, že více jak polovina prostě všech snipů ve hře je prostě k hovnu. Nebo ne doslova, ale... Ne, nebo teda ne tak úplně, ale jde o to. Že jde... Jo, teď mě vypadla myšlenka. Jo. Do prdele, nevypadla mi ta myšlenka. Jo, že ty snipy jsou teďko v takovém stavu, že vlastně... Že více jak polovina, nebo možná 3/4 z nich vlastně nedá... Dřív to bylo tak, že každá snipa, když prostě se člověk trefil do hlavy frajerovi, tak bylo jedno, jestli kolik má životu nebo kolik má plátů nahozených. Prostě vždycky to bylo instantní, to bylo IKčko vždycky. Teď je to daný tím stylem, že vlastně jenom asi 3 nebo 4 snipy tohle to mají na neomezenou vzdálenost, všechny ostatní to mají na 100 metrů a míň, což je hodně krátká vzdálenost. Což zrovna ty snipy, na který se to vztahuje, tak je HDRko a X50 a ZRGčko. ZRGčko už mám nějak vylevelený a nějak jsem si na něj zvykl, ale právě si spíš říkám, jestli nevyzkouším nějakou jinačí snipu, jestli by mě nesedla líp. Což by mohla být teoreticky ta AX50. Ale zase si musí uznat, s tím ZRGčkem je to celkem vtipný pobíhat s tím po mapě. To tady teďko nevidět, jo, to je teďko tady vidět na obrazovce, že prostě to je taková obrovská kráva, tyjo, ta zbraň. Tohle je zbraň na jakoukoliv vzdálenost, akorát tě nesmíš počítat s tím, že se s tím trefíš ty svý střelem, no, na nějaký určitý vzdálenosti. Ale vypadá to jako, že kdybys to drapla za tu hlavu a někoho s tím bacilo po palici, hele, tak je to také po něm, no, s tím jaká to je kráva obrovská. Takhle to funguje se všema zbraněma, že s nima můžeš mlátit. Bohužel velikost zbraně na to nemá vliv, no. Bylo by to vtipný, kdyby to šlo prostě fakt drapnout za tu hlaveň v té hře a prostě použít to jak ty opalici. Akorát bude taková ta otázka, jaký má maximální level vůbec ta X50. Jo, ono to nemá moc levelů. Ono to vypadá, že maximální level je... Kdyby 39? Asi jo. Jo, tak to by se dalo vylevelit celkem dost rychle.
No uvidíme, jaký to má ADS skoro. Ale prostě ty Warzone, to je kouzelná hra v tom, že u toho se většinou každý že to mě vždycky tyho zaručeně trochu probere, tyjo. Kvůli tomu, že tady na tu hru se musím prostě trošku víc soustředit. O, tohle se mi ale líbí. No i když... Tohle je prostě mně přijde jako snipa, která... Jo, to je možná až moc velký přiblížení. No, uvidíme, zkusím s ním chvíli hrát, trošku to polevlit, až... Vole, to jsou šlupy. No, míří to celkem přesně. Nábojů to zrovna taky málo nemá. Jdeš si dát čaj. Prosím se střelte to bounty no rychle. Ty té lásky. Tohle vždycky nesnáším, když se tady snažím expit a mě to prostě pikne nějakýho vola, který je někde zalezlej. Kde na něj nikdo nevidí a on prostě vykoukne jenom vždycky na vteřinku třeba a nikdo ho prostě nemůže jen tak zabít a pak já jak vůl čekám 2 minuty, než to skončí ta bountyna. Protože hlavně moji teammatey, těm se nějak moc nechce ho zabít většinou. Ne. Děkuju. Ne. Děkuju. Děkuju. To jde najednou rychle, tyjo. Jo, teď se dostat sem, ale no. Jo, já si říkám, já to budu muset nějakým způsobem trochu upravit potom to nastavení té hry. Kvůli tomu, že tady teď sleduju hlavně to, že... Já vždycky, když mám zaplay stream, tyjo, a do toho právě, že hraju ty Warzone, tak mě prostě ty FPSka dropujou na 60 a míň, což je celkem problém. On tam někdo toho smrdí. Tak tohle měla být trefa. Ach jo. Já si budu muset zase na tohle snipu budu muset zvyknout. Co tak vím, tak ta X50 je hodně dobrá, tyjo, ale je tady prostě jeden ten problém, že jak teďko není vyexpená, tak s ní budu mít ze začátku potíže. Jací toxičtí ty hoši.
Tady krásná hlavinka přilítla. Je se lek tady tohohle z toho. Teammate. Je tam to někdo nebo ne? Se na to budou muset hodit nějaký tlumič, tyjo. Cože? Tohle nebyl ani zásah, jo? OK. Teď jsem si byl jako 100% jistý, že jsem tam měl tu jeho hlavu v mužce. Někdy tohle je fakt ošemetný. Tak. Já jsem ho trefil jenom do těla. Co tam můžeme na to nahodit? Tyku nechceme. Aspoň tlumič. Dobře. Tady s tím neuděláme nic. Dobrá. Co? Aha, jsem si ani nevšiml, že se je to. Updatenuli už ty. O, tak to jsem měl teď kliku, že jsem to trefil. Prosím, nechte mě jí to tady se sbírat, ty bountiny. Vy jsou 4 u sebe, prosím. Momentík, teď se nemůžu podívat. Kdo dal follow? Kuba official, ale děkuji ti za follow. Vítej tady.
tak zabij toho, prosím. Já tam nemůžu vylízt. Je 4000 exput, jo, prosím. Sejměte ho někdo. No tak. Jaký začupenec baráku, tyho nikdo nemůže sejmout. A tě vidím, hajzle. Aha. To chci vidět, kdy je... Oni ho Dead Silence, to je takový hovado. A proč jim to musí tak... Proč to mi to zase musí prostě piknout nějakýho vola, co je někde zalezlej. Jim to trvá zase rok, než ho zabijou. Aha. Já tam vidím ty 3 lidi kolem. Prostě nikdo si nevšiml, že tam k nám proběhli 2, jo. Jako seriózně. Máš ty hovady jedno. A už mi, kde seš? Ok, já se musím najít jinak spot, tady to se snipama asi nebude jen tak dobrý, moc dobrý.
Ten bullet drop, tyjo, nějak s tím pracovat, to je takový těžký, jak to není vylevelený, to zbraň. No, ten jsem si chtěl dát ještě ten kill nakonec. Protože mi tyhle hry nejdou, kdybych mohl na pár lidí kropit, možná bych pak na ty, co potkám, byla milejší a nebyla tak ve stresu. To nevím, na každého to funguje trošku jinak tyhle hry. Ní, recoil control. Ní. Může být? Je to má snad ještě nižší mobilitu než to ZRGčko, ne? Jo, fakt, že jo. By ses možná jenom Lucko ale divila, ne? Kolikrát ty hry jako jsou ty Warzone dokážou naštvat. Tam je jeskyník, jo. Nabídce, ukaž mi to. Ne. Ne. Teď. Zdravím tě, teďko nevím, jestli to nám přečíst Hedy nebo Hejdy. Jo, máš takovou, občas jako z těch Warzone máš takovou chuť, že bys nejradši některý ty lidi skropila i v reálu, no. Ale to jako budeme dělat, že tohle to není jako u většiny her. Takže Hedy, dobrá. Aby ti když tak neiritovalo, že to vyslovují špatně. Hedy, děkuji ti za follow. Kde tam stojí ten vůl? Já buď to na něj nevidím, nebo jsem slepej. A on se hejbe. Bo zabili už. Já si na tohle musím splašit i načíst scope prostě. Tohle není fakt ideálka pro mě. Nestuj mi, ty vole! Jsi zvyklý na horší věci třeba. Jídy! No jo, tak záleží, jestli to právě, že někdo se snaží číst anglicky nebo česky, no.
Já jsem se to rozhodl prvně pokusit se přečíst česky, no. Ale nebudu dělat, že jakože ten můj nick je tyjo nejednoduchý na vyslovení, tyjo kolikrát, nebo že to lidi si to furt pletou taky, jakoby, jak se to vyslovuje, no. Jestli viníral, anebo hovajnral. Ono mě to je upřímně celkem jedno, no, jak to kdo vyslovuje. O, děkuju, tyjo, konečně to bounty nachcípla taky brzo. A nepiklo mi to nějakýho vola, který je někde zalezlej. Jo, tak já jsem se snažil najít nějaký právě, že za nějakou relativně, nebo teda, že jsem se snažil nějaký relativně levně najít. Který by zároveň byl i dobrý a upřímně, pokud jde o jenom... Ten mikrofon není úplně, asi bych řekl, že takový ideální pro streaming, ale stačí. Nebo ideální. Takový skvělý pro streaming. Ale stačí bohatě, ale upřímně, když jakoby jsem s tím, když přišel prvně a testoval jsem ho, tak jsem věděl, že to bude chtít ještě doladit malinko, no. Někdo mi to sežral tu bounty před nosem. Ale kde je? Já nevím, kde je! Jo, tak já jsem to pořešil tím, že jsem stáhnul plugin na ten mikrofon, no. A už vím, kde seš, ty hajzle. Tak jo, ale já jsem křivejt, jo. Ale samozřejmě, ale ten rozdíl, jakoby, co se týče kvality toho zvuku, je slyšet jenom na streamu, no. Ale tak co si budeme, ale ono kolikrát, stejně když ten mikrofon pak používáš in-game, nějakých hrách a podobně, jak vždycky zní hůř, než reálně by měl znít, no. Bo aspoň je to tak přišlo, že kolikrát ten mikrofon zněl, jako kdyby si mluvil přes trubku, i když to byl poměrně kvalitní mikrofon. Joink! Jak tam ty tři smrděj tam nahoře na té krajině. Tak na to bych se podíval. Kurňa hochu, nehýbej se, když se rovna po tobě se snažím vystřelit. Ono, kdyby hra měla snímat každý nastavení mikrofonu, tak by to asi nebude. Asi jo. I když tak hlavně ode mě jakoby, ty vole, co jsem to právě provedl s tím padákem. I když zase já, jakoby moje nějaký radia nebo vysvětlivky, ale co se týče nějakýho mikrofonu a nějaký zvukotechniky, jestli to říkám správně. Asi hlavně je nebrat vážně, no, nějak extra se v tom nevyznám. Vím jenom to, co jsem si tak nějak zjišťoval a když jsem se to snažil nějak ponastavovat, no. Jo, odkaď kdo do mě kurva střílí furt. Po mně střílí jak zběsilej. Ej, ano! U mě střílí od někaď nějaký hňup a ještě mě tady doběhne tyho další. Co jste tam furt lezete tam furt někdo nahoru? Jo. Ne, tak to nebylo botama.
Odkaď? Jo, tohle by dávalo smysl, tohle místo je. Co prosím? Odkaď, kdo do mě... Moment, já už vím asi. Ty vole, já nevím, jak mám moc nastřelovat, on je takhle daleko ten hňup, tyjo. Jako nečekal jsem, že ten vůl bude až někde tamhle, tyjo, na ty... Tamhle na té krajině, tyjo, triple jeden. Tyjo, já jsem ho nepingnul, jo. To mi jak povedlo. No, někdo se střelil, nebo na něj jenom nevidím? Vypadá, že někdo se střelil možná. Nebo byl na té krajině vzadu? Kdybych já to poplet? Ne. Já nevím, ty vole. Ale ještě když nad tím přemýšlím, bych si to mohl zase zkusit malinko předělat, když už jsem na to... Se mi tady hodilo pár levelů. Monolitik určitě. Bipod? Timing stability, jo. Kdyby tady sem přidají něco, co mi zvýší ADS, jo. Proto bych byl radši. Jo, počkat. Oh. Už tam na to zdrhám. Ne, hochu, ne. Jo, dobrý, on nechtěl víc zzádu. Co se bál, že mi někdo prostě dropuje na tu bountinu, aby mi to sebral před nosem. Já nemám za tohle hru ještě ani jeden kill. To je v prdeli. Že tady aspoň zatím to jde expit rychle, jak se zase dostanu na nějaký level, tyjo, kde to bude líp hratelný. Dobrá. Tady jsou 3. A zase, že to je zase nějak někdo zalezlej, tyjo. Že ho nemůžou tam zabít, a přitom se tam midlej, tyjo, o 106.
Těch cípáků. Tak už to zabijte, prosím. Já to úplně přesně vidím, on tu bountynu dostane. To levelíš vůbec. No, ty jsi nějaký novej, ne, ty vole, že levelí 6 Gčko. Nebo prostě ještě od začátku ty se Caldera nevzal do ruky. Co máš na zádech? Kdyby tady byl aspoň košík, tak by... Má už tady sebrat tady nějaký frajer, to vypadá. Aha. Ach jo. Jsem rád, že taky on má to štěstí na to, že by mu to že by mu tu bountynu zabili rychle. Moje nyní. A tahle bountyna šla dolů i hned, no ty vole. Byla nějaká? Nebyla. Se nikdy nechtějí hýbat mě do mušky. O, aha. Nevadí, pár levelů se tady z toho vytěžilo. To tam jde ADS, jo. Ale dáme je to špatný. A dáme to přesně ty bullet velocity, kterou nechci pryč, ty. Aiming stabilitu dáme. Já si říkám vždycky už na začátku směny, pomalu většinou už tyjo, když jdu do té práce. Že bych šel domů. Variable zoom scope, jo. By mohlo být možná lepší ten scope, tyjo, než ten, co je na tom původně. Uvidíme.
Je to ADS, je strašně dlouhý. Díky. Ne, ona ta bounty je nahoře, já jsem si toho nevšiml. No, oni ho širou vzít taky, tak je to... Konečně hošice taky levelujou, kurňa. A kde to zaspiklo tu bounty, no? Děláš srandu, že tady u těch baráků zrovna tam bude nějaký ocas přežívat dlouho, jo? Co to tam je za blázna, že tam ještě furt přežívá teda? No hurá. Jo, 2 bountiny úplně ve chviličce, nádhera. Ty kurvo. Byla moje bounty.
A nic nevidím. No, hurá. Bounty na dole. Tohle místo se mi zatím celkem líbí. Já chci zmátit. Já jsem minul ten nůž, kurně. Jo, to snipa se mi začíná líbit, ale chtělo by to menší ADS-ko. Nebo nižší. Nevím, jak se to má skloňovat, kurně. A kurně. No, hurá. Ty bountiny. Počkat. Aha. Tak nic. No, nejde sebrat už teďkon. Bude, ale nevezme se ten kontrakt, no, škoda.
Au. Tak to nevím, jak jsem mu poslal hlavu, ale dobře. Wow. Ale kurně. Se mi zatím to líbí, jak mi furt lezou na mužku. No, tohle game teď hodila víc ty od těch levelíků, než se zatím dařilo. Než se mi zatím povedlo. Ale škoda, že nemám ty double weapon, to double XP tokeny na zbraně. Vyšlo o dost rychlejc pak. Jo, tak tohle je k čemu ten tlumič, tyjo, když mi to dá jenom, tyjo. ADS-ko, děkuju. Tady si necháme tu stabilitu. Zkusíme ten variable zoom, no. Uvidíme, jak to půjde s tím. Tady ještě svítí perky. Vole? Už jsem s ním dal tolik headshotů, jo. Jo, tady se to farmí jedna radosti. Je kamufláže na tu zbraň.
No, tady musím na celé mountain tady, jo. Double killy. Se na to podíváme, no. Na ten variable zoom. Pokud mi tak mě už tam moc levelů ty oni na té zbraně nechybí, k tomu abych to měl na max. Přitom je to teďko ještě relativně furt, že... Víceméně to zatím vypadá, že ty 3 bounty jsou 2 levely, no. Jak to bylo tady? Maximální level je 39. Tohle má i laser ta snipa. Co ještě nemám odemčený v tom případě. No, laser se teda odemkne na příštím levelu, údajně. To by mohlo snížit to ADS-ko krásně. Jo, tohle mě si... Jo, tady úplně všechno snižuje ADS-ko, ne? To je fakt, že jo. To je výjimečně. Jedna věc mi nesnižuje ADS-ko. Tam bude chtít ten laser pak, no. Ty vole. ADS-ko 100... Tak tohle je how much. Já tam budu potřebovat ještě něco, co mi to ADS-ko sníží. Já snad prozatím obětuju ten tlumič, ty, jenom kvůli trošku toho ADS-ka. O, tohle je snesitelnější trošku. Se k tomu kolega dostal dřív. Prosím. Kurva, jedna.
Ty vole, táhni už. Proč on musí mít tu kliku na to, že mu tu bountynu furt zabíjej? Si to zase sebere přede mnou, jak mu mi už bude regulérně zle z něho. Já jdu zkusit sejmout tu bountynu, když je u toho ten frajer. Jo, vado. Vole. Ještě ten variable zoom přijde úplně stejný. Potom předešlej scope. Again. Já nemám rád tuhle mapu, když se budem snipu. Tohle mapu lívno.
Tady už se udělali aspoň ty počáteční bountiny, tyjo, na tohle to nemám nervy, já tuhle mapu fakt nemám rád na ten clash. Jo, ten zoom je... Dnes to dáme pryč. Dáme tam ten laser, to mi dá to ADS-ko nějaký další. Dáme zpátky monolitik. ADS-ko, jo. Jedno ADS-ko, druhý, třetí, Ale já tam teďko nemám nic na aiming stabilitu, tyjo. Vole. Jo, mám tam něco i na tu stabilitu, ale... Nevím, jestli to bude dost, no. No, spíš tam nechám tenhle a uvidíme. Ještě mě chybí 4 levely teďko, jestli se nepletu, takže co ještě nemám odemčený. Ten fully loaded. 2 optiky. Čekat, co je na tom? Moment. To je na 38. levelu. Tady nemám zobrazený. Fragile disabling perkách, jo. Prosím, ať to ADS-ko je teď už tyho nějaký normální. No, ani se to moc nekejve. Se mi líbí už. ADS-ko je snesitelný aspoň. To si děláš prdel. Specificky z téhle mapy jsem zdrhnul předtím. No, přímo z téhle mapy jsem zdrhnul. Hodí mě to na ní zpátky.
Ale ty vole. Ten proto běží taky. Prosím, hochu, řekni mi, že ty máš ještě teďkon aktivní jednou. Je. Odkaď ty parchante. Variable zoom, hochu, já nechci vědět, jaký máš ADS-ko. Když jsem tam viděl ten monolitik. Aha, 38, už mi chybí jenom jeden level a budu to mít na full. Ježiš, to je vevnitř, jo. Jsou pode mnou. Nebo ne?
Jo. Toto bolí. On tam vylez zrovna, když já jsem se koukal jinam. Ale už to máme full. Crippling power. To vylevelit nakonec ale jako hodně rychle, jsem čekal, že ta X50 bolí, že ji budu levelit nějakou dobu, no. I dneska tak dostanu sotva na půlku toho jejího maximálního levelu. Co střílíš? To do mě sypal toho voda. Ty pičo, já jsem se tě lek, ty hňupa, já jsem tě neviděl, že jdeš. O, 380 metrů, nice. Tahle snipa není vůbec špatná, ale já se na ní začínám zvykat, jo. Jako nevím, to ZRGčko mě furt přišlo trochu lepší. Tohle byla otázka času, než jsem nějaké... Ty vole, hochu. Mě by zajímalo, proč ty ten... Já mám za to, že ten kláš hrajou všichni, vole, proto, aby expili zbraně. A on tady hraje už se zlatým On už tady hraje se zlatým tou kamufláží, tyjo. By mě vždycky zajímalo tyhle týpci, tyjo, proč to vlastně hrajou. Kvůli čemu, tyjo? Když už mají tu zlatou kamufláž a mají tu zbraň na levelonou už dávno na max. Co střelil? Asi jo.
škoda. Jo, ta aiming stabilita mě to ADS-ko mě ale štve. Jsem doufal, že to ADS-ko bude trošičku nižší. No tam rozhodně chci nechat ten laser. Ten monolithic nechci dávat pryč, tyjo. Co pak, Lucko? Co by spínkat, je to jasný, no. iStuber BBXO, děkuju za follow. Zdravíčko. Já to ještě musím vyzkoušet jednou, tyjo, a posoudit to tak nějak mezi sebou, co je lepší, nebo jestli tohle nebo to ZRGčko. Co ještě mi svítí? Aha. To pak, jak se máme, jak to, že nespíme v práci, nebo jenom dlouhou zůru? Takhle. No já to ještě, já to tak nějak vidím, tyjo, že... Já si říkám, že asi si teďkon dám poslední ten clash na ještě jenom odzkoušení toho ZRGčka oproti TX50C a pak si dám asi 1-2 hry TFTček a půjdu chrupat taky no už. Jsem to měl dneska zapnout dřív a nebo spát díl aspoň no. Že bejt zhůru od těch někdy 8 ráno, tyjo. Jako ty cotka mě lehce probudily, ale to je na chvíli jenom no. iStuber je, co tě vlastně Jak ses vlastně dostal ke mně? Jsem jedinej ještě live, tyjo, na Čechách nebo co? Ale zkus TFTčko, akorát, že tě varuju, je tam není to tak rušný jako u klasického lolka, ale taky tam jde o nervy, sama jsi to viděla.
Je takhle, takže lítáš teďko od streamera k streamerovi, jo? Posuzuješ. Dáváš odhady a už připravuješ sázky. Kdo bude příští tvář Twitche, jo? Já sice nevím, jak ta tvář Twitche probíhá, protože minule jsem to nesledoval, když to bylo ani předtím. Ale tak nějak já hlavně... Jak koukáš proti komu jdeš, ale no ne, hele, já nejsem zrovna nějaká... Já si o sobě nemyslím, že jsem fakt nějaká konkurence opravdová. Já jsem se do toho spíš přihlásil podle toho, jak to mám tam napsaný v tom bio, že jo. Že jsem tam napsal klasicky, že mě spíš... Nebo respektive nevěřím si na výhru, ale spíš jako hodně mě zajímá po případě nějaká kritika. A co když tak řeknou, jestli tam jestli bude nějaký stream, nebo budou někde něco psát, prostě z té poroty, jako Vojta, Kleina a tak dále, že jo. Jestli tam něco k někomu napíšou, jestli k někoho okomentujou, tak mě spíš zajímá jakoby nějaký komentář na ten můj stream, co by se dalo zlepšit a podobně. Co se týče jakoby ale kvality streamu, jakoby obrazu, ale to se teďkom bude vylepšovat, až se zařídí teďkom příští týden novej net, no. Teďko momentálně to je daný, takže to není úplně čistý Full HDčko, kvůli tomu, že já si to tak nemůžu nastavit kvůli internetu. Ale příští net si na pondělí mám toho zkusku a snad to bude pak trochu lepší. A to už jenom říkám z toho důvodu, že víš co, že s tím, že si nevěřím na výhru, je jenom už z toho důvodu, že jsem se tak jenom tak namátkově díval, co tam je za streamery, že jo. To se tady přihlásil do té tváře Twitche, tak třeba jako jednoho i znám, že k němu občas chodím, což je ten Sweat.cz. Tak to bych řekl, že je takový jeden z mých jakoby těch menších favoritů, co by to mohl vyhrát, že jo. Kvůli tomu, že jakoby za mě kvalitově to má ten stream úplně suprově pošéfený. Hlavně je trošku lepší, co se týče komentování toho, i když tam zrovna třeba má jenom jedinýho člověka nebo dva. Já většinou, když prostě nikdo nic nepíše a tohle to, jak mám problémy s tím se jen tak sám se sebou bavit, no. Ale jak jsem říkal už dřív, no, spíš mě zajímá nějaká ta kritika. A tak nějak zhodnocení a případně nějaká rada, jakoby co by bylo dobrý zlepšit. Což bych se ani nedivil, že by jedno z toho by bylo zlepšit, kdyby se... Dvě věci bych mě nepřekvapily, kdyby se řekly. První by bylo zlepšit setup, aby to líp jelo. A druhá věc by byla... Okay. A druhá věc by byla ten setup a... Aby jsem byl trošku víc výřečný, abych byl trošku víc výřečnej, no. A nějak se snažil jakoby to bavit, i když tady nikdo nepíše. A nějak po případě se snažit být trošku zábavnej třeba. Aby ty streamy nebyly nudný, že jo. Kurva. Tyhle dvě věci by mě nepřekvapily, ale já vím, možná to bude trošku jinak, co mi tam řeknou. Božík Paula.
Tak co chce, že bych tam říkal, ty, když tam jsou všude lžičky od toho vychtát, jo. Jo, jak to letí. A dobrý. Ty máš lavinku. To jsem taky udělal. Všechny lžičky jsem zkontroloval. Kurva. Kripo se dostal za mě. A to jsem se, ale ten spot jsem držel celkem dlouho. Já tam se chci vrátit, tam to bylo dobrý. Pojďme. Teď jsem se posral málem. Kde se tam vzal? Aha, žebřík. Tak jo, možná lehce přeháním, ale stejně jsem se lek. Ale na to ANko si čím dál víc zvykám, tyjo. AXko. Kurně. Do prdele.
Ale tohle nemá cenu. Po druhý jsem letěl, po druhý mu to nevyšlo. Oh shit. Co bylo za stun, co mi sem přilítlo? Aua. Odkaď? Aha. Se usídlili na té druhé střeše konečně. Že jim to trvalo, ale... Plně zkusíme to ZRGčko teďko, no. Ještě narychlo. Se bude střílet a mířit s tím, no. No ADS je hodně podobný, bych řekl. Já jsem s tím střílí jenom trošku víc přesnějc. Ano, tak zastav se na chvíli na místě, stůj chvíli na místě. No větší vzdálenost, jo. Tohle větší vzdálenost bylo snad příjemnější ta X50. ADS je hodně podobný, bych řekl. V tom není moc velký rozdíl. Uvidím, zkusím hrát, jo. Až zapnu příště normální Warzone, když budu hrát s někým, tak zkusím tu AX50, no. Tady aspoň nabral do těch kamufláží něco. I růžový. Jo, já potřebuji dát 2 killy, tyjo, a už to budu mít hotový, tyjo. Jednu tady tu, jedny ty kamufláže budu mít komplet. Toto pot, jo, longshot killy, to taky není zase takový problém. O, tohle je hezký.
Tyjo, pro mě snad bude tyjo největší problém, tyjo, tady co se těhle z těch věcí, co tady u těhle z těch challenge týká. Tak prostě tyhle ty dvě budou pro mě, tohle bude kurva těžký udělat, jestli si někdy odhodlám k tomu, že to budu chtít, tyjo, že na to budu chtít tu zlatou kamufláž. Jako bez attachmentů a tohle, a tady ty double killy, to je, není většinou prdel, no. A mám skoro tady maximální level, co mě to odemkne. Optiku. Bez umírání, tady už to mám komplet, jo. Na to, že jsem tohle ZRGčko jsem začal expit takový 2-3 dny zpátky. Už to mám teda jako komplet. A jako super, že tady už tohle co se dodělá časem samo. Už tady 3 mám kompletně hotový, jo. Ten klasik, jo. Bez umírání. One shot, one kill, tyjo, to taky půjde samorelativně. No a tady prakticky dát ty killy jako někoho zabít rapidně, tyjo, v podstatě double killy, co to po mně chce, ty vole. Zase tady musí být něco těžkého, ale škoda, že tyjo, to zlatá kamufláž nevypadá líp, no. No, dobrý. A myslím, že by to scodek dneska stačilo. Tak dáme tam ještě TFTčko jedno. A pak to pro dnešek už vypnu. Dobrá, aspoň, že jsem streamoval aspoň těch 5 hodin, jo. Takže aspoň to nebylo zase tak kratěučký, no. No. A ne. Co to? Co to už jsem splnil? Pride mise, je. Jsme mohli postavit. Ne.
Syndicate snipeři, to by mohlo jít. Asi jo. No jak jsem říkal, ta únava nezmysla samozřejmě, jo. Počkej, co potřebuju? Luk, ale hajzlu. Můj luk. Teď dobrá. Jajaj. Sorry, Lucko, teďko tě budu asi zase trochu provokovat s tím zýváním. Zase to přišlo.
Tak. Kurňa. No one escapes my aim. To je zase krušný, tyjo. Jsem nějaký 4 hodiny od toho, abych byl 24 hodin zůru, ty vole. Humáč. Morgana takhle brzo, jo? Nevěřím. Kurňa. Pane.
Ne. Ne. Tady jsou itemy, ve který potřebuju úplně. Třeba bych aspoň rukavici jednu. Ne, tohle je hnus, tyjo, jak se furt to obnovuje ten štít. Every step I forge my own fate. Sibirka by se určitě někomu líbila tady i s tímhle itemem, protože vím, že tam někdo jede strikery. Jo. Aby měli zrovna ten krásný, i ten item zrovna pro tu Sibirku. Tak tomu s radostí seberu.
Ale, výborně. Takže budu mít 4 snajpery tam. Do prdele. Jsem fláknu do mikráku. A tu Siberku si tam pošetřím. Možná ne. Džin, výborně. Ne. Nemám frontlinku, která by vydržela pořádně něco.
With every step, I forge my own fate. No one escapes my aim. I will show you pain. Tak tohle teda pěkně kurva bolí od tý. Doufám, že ho někdo vyřadí. Jo, ale sojte mi zase. With every step, I forge my own fate. I will show you pain.
Teďkom pošetřit goldy, tyjo, hodit level, no, ještě. Přežít do 5, tyjo. Já to tak vidím, ale že tě ještě budu tak doprovázet. Vím, že tyjo, já teďko nevím, jestli jsem na to odpovídal už předtím, tyjo. Ale do půli tě asi ještě budu tady zabavovat. Jo, tady není, může být ten silko. Jo, jestli... Já bych potřeboval ideálně přežít ještě do toho draka. Bez toho, aniž bych musel hodit level. A. To je item. I've outdone myself this time.
This is my call. Třeba jak to smazali rychle. This is very exciting. Jo, kde je Silko? Někdo má nebo co? Jo, nemá nikdo. Tohle je sice hezký, že to vyhraju, ale stejně. To je blázen, on tam má jenom samý ty. Tam má jenom samý ty. Pětkový postavy, to je blázen. No nevyhrál jsem, no aspoň, když už nic. I to je nice. Ty vole, 10 bodů si děláš prdel. No ale tohle nepospíchá někam. Mám ještě 5 dní a potřebuju si dát jenom jedinou hru, tyjo. Jo, sorry, jsem zapomněl přepnout scénu. Že by tady v tom Battle Passu mi chybí 10 XP'ků. Ach jo, ale to už dneska hrát nechci, já si půjdu lehnout konečně. Dobrá. Tak jo. Pro dnešek to teda bude vše. Tak si běž lehnout někam do bedny. Už to daleko do konce, nemáš ještě hoďka a půl, to půjde. Ale, jak říkám, pro dnešek teda všechno. A jak už jsem tady dneska zmínil, myslím si, že jednou nebo dvakrát dale za stream, tak další stream bude nejdřív v neděli. Doufám, že v neděli, uvidíme. Snad nebudu moc rozlámaný na to, aby jsem byl že jestli budu z práce rozlámaný, jak bude až pondělí, ale uvidí se. Dám když tak info snad a prozatím se teda s váma rozloučím, hele, a teďko hlavně po tom víkendu budu mít delší volno, takže budou takže říkám si, že budou aspoň 2 streamy. Dobrý, pro dnešek všechno. Zatím se s váma loučím
A snad se tady uvidíme zase u dalšího streamu a snad i v hojnějším počtu. Prozatím se teda všichni mějte a kdo ještě nespal, dobrou noc. Jo, a pro vás, co se děláte ze záznamu, doufám, že se vám záznam líbil. Jestli se na to díváte před spaním, tak vám taky přeju dobrou noc. Zatím všichni. Čau.